Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. https://royallipcom všechny knihy od autora. https://royallipcom autor Karazin Nikolaj Hpml stejná kniha v jiných formátech. https://royallipcom Bob Karazin Nikolaj Robdestvenský rozkazy Hpml příjemné čtení. Nikolaj Nikolajevič Karazin Vánoční příběhy Nehoda Hamlet. Ve světě, příteli Horatio, je mnoho věcí, o kterých se našim mudrcům ani nesnilo. S Hakespeariami, několik přátel, jsme se sešli u našeho společného přítele Ovinova. Naším hostitelem byl postarší muž, hodně přes 50, mládenec a nejlaskavější člověk, i když své mládí prožil velmi bouřlivě, natolik, že z jeho dobrodružství by se dal udělat celý epos. Dlouhou dobu sloužil v odlehlé Asii, v bitvách byl pěkně zmrzačený a momentálně odpočíval s pomocí velmi značného důchodu v plné svobodě. Sešli jsme se především u příležitosti příjezdu kapitána Karasakala z Margellanu, takové město je v regionu Fergana, 8 let jsme neviděli našeho černovousého excentrického a společného oblíbence. Zůstal u Ovinova a všem rozesílal hromadná oznámení. Přišel jsem, bydlím nedaleko, hned přes ulici, přijel plukovník Laroche de Aigle, také kolega, a Terpugov, Ivan Semenovič a jeho žena se nahrnuli do jeho kočáru. No, jaká úžasná žena! Při pohledu na tuto významnou grande, koho by napadlo, že ještě před rokem skákala papírovou obručí v cirkusu Cifuncheli? Dobří střelci a vášniví lovci. Jediný, kdo nepřišel, byl ten, od koho se dalo nikdy nečekejte takovou lajdáctví, totiž princ Čokčochov první na všech přátelských setkáních, poslední na všech odjezdech, překvapivě příjemný tulumbas a organizátor grilování doprovázený kavkazskou zurnou. A bylo to v Petrohradě. Ovinovův byt se nacházel v přízemí s výhledem do ulice přímo ze švýcarského a byl k dokonalosti vyzdoben drahými perskými koberci, otomany, tygřími a medvědími kůžemi, vyšívanými zlatem, bucharskými sedlovými plachtami a tak bohatým kováním na stěnách, při pohledu na tyto zázraky byste se nenudili ani jeden den. V rohu jasně hořel velký holandský krb a všichni jsme seděli v půlkruhu kolem tohoto krbu. Na nízkých stolech byly karafy s úžasnou madeirou a při příležitosti příchodu dámy, mohlo jich být několik, vázy s ovocem a bonboniéry co nradě. Pohostinný hostitel ho pohostil pouze pravými havanskými doutníky. Měli jsme se dobře, teplo a útulno. A venku zuřilo to nejstrašnější počasí, déšť a sníh bičoval do oken, bylo to slyšet i přes těžké závěsy. V komínech se ozývalo truchlivé, zlověstné vytí a lucerny sotva mrkaly a slepě blikaly ve tmě špatného počasí. Bylo nám, jak jsem již řekl, velmi dobře a nevěnovali jsme ani nejmenší pozornost špatnému počasí. Rozhovor byl velmi živý a zábavný. Zpočátku jsme samozřejmě příchozího bombardovali otázkami, které se mezi sebou předháněly, kapitán sotva stačil odpovědět, čímž jsme ukojili naši zvědavost. Pak nám vyprávěl o poslední výpravě do Pamíru, poslouchali jsme ho velmi pozorně. Pak si doktor vzpomněl na neobvyklou příhodu ve své praxi, rozesmát nás k slzám. Potom madame Terpugová zaspívala něco velmi vtipného v italštině, ničemu jsem nerozuměl, i když velmi výrazně pohybovala očima a velmi výrazně se prohýbala v pase. Pak jeden z bratrů střelců začal mluvit o včerejším přistání a chlubit se svou zbraní. Pak se Trchalie, kterému druhý bratr šlápl na ocas, zakňučil a vlezl pod pohovku, bručel. A najednou jsme z nějakého důvodu všichni najednou stichli. Stává se. Mluví, tak vesele, chytře, ale najednou všichni najednou stichnou a v místnosti zavládne mrtvé ticho, takové, že uslyšíte i tikot hodin v kapse vesty. Minuta uplynula. Nikdo se neodvážil toto ticho přerušit, jen doktor začal. Ano. A zmlkl. Ovinov si přejel rukou po tváři a konečně promluvil. Je to úžasná věc. To je také, když jsme najednou stichli. Pamatuješ? Otočil se na mě. Kéž bych si to pamatoval. Taky jsme seděli v opuštěné chatrči a dělali velký hluk a jezdci spali jako zabití. Neměli spát po 80-kilometrové cestě, na dvoře se strhla čistá bouře. Hlavu ven a hodujeme u ohně. Dělali hluk a pak okamžitě stichli a já slyším vzdálený zvuk, sotva dosahující k mému uchu. Ano, výstřel. Rozhodně výstřel a nevýstřel. Tuk a vše je zase ticho. Víte, pánové, co znamená výstřel v noci, zvláště takový, u kterého nemůžete vysvětlit důvod? Ovinov neoslovil nás všechny obecně, ale bratry Grizunovi, lékaře a pana Terpugova s manželkou. No, obvykle panák, a je to někdo, z nějakého důvodu. Člověk nikdy neví. Ne, podle našeho názoru je to takto. Okamžitě nasedněte na koně a podle sluchu jsou tam všichni. Pokud vystřelí, znamená to, že je problém. A pokud jsou potíže, jděte na pomoc. To znamená, plukovník Laroche de Aigle vstal ze sedadla, přistoupil k majiteli a pevně mu stiskl ruku.
Pamatuji a samozřejmě nikdy nezapomenu, řekl, posadil se na své místo a obrátil se ke všem a vysvětlil. Byla to poslední, pátá kulka z mého revolveru. Pak už zbývalo jen vytáhnout šavli a zemřít, protože jich bylo 8. Kdyby nebylo slyšet dupání koní a hlasy, pomoc se neobjevila včas, jako by spadla z nebe, samozřejmě bych tu neseděl, nepil bych tuhle madejru a neobdivoval bych krásné oči našeho drahého partnera. Merci, podala ruku plukovníkovi. Terpugov se nespokojeně zašklebil. No, co myslíte, pánové, proč jsme se odmlčeli? Majitel se opět obrátil na ostatní členy společnosti. Ano, prostě proto, že jsme dost mluvili. Řeč přestala, no, přestali. Ne, nemluvím o tom. Proč zrovna v tuto chvíli? Konec konců jsme také mohli stichnout o minutu později. Nehoda. V každém případě pro mě osobně je to velmi šťastná nehoda, dodal plukovník Laroche de Aigle. No, teď také najednou stichli. Mělo by to také něco znamenat? Zeptal se skeptický lékař. Tentokrát proto, abych měl důvod vyprávět mi velmi zajímavý příběh, také o zdánlivé nehodě, promluvil jeden z bratrů Rodent nejmladší. Opravdu, co si myslíte, proč je to nehoda, a mimochodem? Řekni mi to, řekl majitel domu souhlasně. Ano, to bylo právě před týdnem. Všichni víte, jak jsem opatrný ohledně zbraní. Ostatně, zdá se, že v tomto ohledu není jediný lovec opatrnější a klidnější než já. Je to správné, potvrdil jeho bratr. Tady máš. Stojím v řetězu, číslo 6. Zvedají obrovského medvěda. Pozornost je napjatá. Ticho v lese, v řetězu, tedy mrtvo, oči probodávají houští a sluch funguje tak, že kdyby na míle daleko kýchl zajíc, tak by vám to neuniklo, stál tam půl hodiny a možná i víc. Najednou, vpředu, v křoví, začalo něco funět a praskat. Podívám se pozorněji. Lezepec? Blíž, blíž. Už jasně rozlišuji jeho kožich. Je čas? Já, bam. Od jednoho, bum. Od jiného. Co sakra? Balík a to je vše. Jdu do hradu, ale nejsou tam náboje. Zapomněl jsem to dát. Mně. Ano, stál jsem tam tak dlouho s nenabitou pistolí na řetězu. No, díky bohu. Klídek, mistře. To je můj medvěd, říká. Jsem ředitel Nikon, jdu hlásit, že medvěd přes mlátičky šel obráceně do nikulinského porostu. Většina poslouchajících se nemohla ubránit smíchu. Proč se směješ? Vypravěč zavrtěl hlavou. Nesmáli by se, kdybych poslal dvě výbušniny do boku nevinného staršího Nikona. Nechoďte přímo k řetězu jako blázen. Nepřibližovat se, zasáhl můj bratr. To by to neusnadnilo, bratře. Samozřejmě by nebyli odsouzeni za vraždu člověka, ale celý život by nosili těžký kámen na duši. Rozhodně, všichni souhlasili. Ale také se mi takové zapomnění stalo poprvé a samozřejmě naposled. Ostatně, kdyby nebylo svědků, nikdo z těch, kdo mě znali, by mi nevěřil. Nehoda znamená velmi vzácnou, šťastnou, také nehodu. Za takovou nehodu jsem sloužil modlitbu v kaple Petra Velikého. Zapálil jsem svíčku za svého patrona Nikolu svatého a nezapomenu na to celý život. To je ono. Všichni jsme ochotně souhlasili s tím, že by se měla sloužit modlitba. Vstoupil Tatar, sluha Ovinova. A jeho boty byly měkké a koberce měkké, měkké, vstal jako kočka, tichými kroky, podíval se na sklenice, kdo byl prázdný, dolil je a stejně tiše zmizel za dveřmi. Řekni jim o Shaitanovi a Orlikovi. Obrátil se majitel na kapitána Karasakala. Ano, tohle bude pravděpodobně ještě podivnější, souhlasil kapitán. Proč to neřekneš? Prosím, zeptal se Terpugov. Znal jsem tento případ, celá záležitost byla se mnou, ale přesto jsem byl připraven pozorně naslouchat a dokonce jsem na doktora popostrčil a vyzval ho, aby také věnoval zvláštní pozornost a řekl. Ano, tady, poslouchejte a vysvětlete. Bylo to v předvečer bitvy za Rabula, začal kapitán. Měl bys poznamenat, že jsme byli zvyklí na snadná vítězství. Ukázali jsme se, stříleli, přešli do útoku, nepřítel uprchl. Naše ztráty byly absurdní. Dokud bajonety téměř nedosáhly, no, tentokrát se dalo čekat něco vážnějšího. Vidíte, pánové, bylo nás málo, ale před námi stála celá bucharská armáda se samotným emírem v čele a stál blízko. Ano, to je blízko. Den předtím, celý den, se jejich kavalérie tlačila na naše stanoviště, obklíčili nás ze všech stran a perští špioni hlásili, že celá emirova garda, najaté afghánské brigády, asi 7000, byly přímo před námi a stály na horách v silných pozicích. Bitva, musím vám říct, měla být rozhodující a následky porážky v této bitvě o Bucharu byly nepochybně fatální. Emír si toho byl vědom, my jsme si byli také vědomi. Rozkaz zněl vyrazit před svítáním, bez troubení a jiných volání. Vstaňte, seřaďte se a vyrazte na cestu. V jednu hodinu, když jsem udělal všechny potřebné rozkazy, ulehl jsem na hodinu k odpočinku. Právě jsem usnul, když jsem slyšel, jak mě probouzí můj ženich Šaripka.
Tyuro říká, nevím, co se stalo Orlikovi. Stojí tam, svěšenou hlavu, nejí, nepije vodu a stěžuje si na zadní nohu. Podíval jsem se, nic nebylo vidět, ale není dobré osedlat. Já ti osedlám z Haitana. Poznamenám, pánové, následující. Vždy jsem měl vzornou stáji a na tažení jsem si vzal dva koně, Šajtána a Orlíka. Orlík byl můj oblíbenec, radost duše, nekůň. Nebát se, neklopítat, dokonce uvázat pavučinu místo otěží, tak měkoučké, i uspávat děti pod nohama. A ten krok je úžasný. Nehýbe se. Ale kůň je hodný, nikdo ho neukradne, pomůže ti z nesnází, když upadneš, neuteče. Tady, vedle těla, bude stát zakořeněný na místě. Proč? Kůň nemá cenu. Můj Šajtán byl naštvaný jako čert, proto dostal svou přezdívku. Nenechal si na sebe sednout nikoho kromě mě a i tak mu zakryli hlavu deka. Sedneš si a on se snaží chytit si koleno zuby, na zadních nohách a dozadu, dokud ho pořádně nezabiješ. Jezdili si na něm, pryč od ostatních, nemůžeš mluvit nebo kouřit a kdo se přiblíží, je jako tygr spěchající. Mělo to jednu výhodu, neznal žádné překážky. Kráčel po stěnách a příkopech, jako by mu narůstala křídla a mohl cválat 30 mil, aniž by se ani zadýchal. Vlastně jsem si ho nechal na závody a pořád jsem doufal, že na něm pořádně pojedu. Tak posudte sami, jaké je moje postavení. Před rozhodující bitvou velitel pěchoty a na takovém pokladu. Čistá průšvih. Zaklel jsem do vesmíru a poctil svého milého Orlíka nevlídným slovem za jeho nepřiměřenou nemoc. Dobře, říkám Sharipovi, ale kvůli potížím jsem ztratil spánek. Vyrazili jsme před svítáním, jak bylo řečeno. Vyrážíme. Ranní párty se už rozhořela. Držím si odstup, bolí mě ještě ruce, abych zadržela čerta a chrápe zlostí, očima prostě žere toho, kdo se přiblíží na 10 kroků. A dráždí mě. Co je to za boj? Klid na této lince. Jdeme. Stalo se světlem. Předvoj je daleko vepředu. Podle zpráv z velitelství měl bitvu zahájit už dávno, ale neslyšel kanonádu, co je to za podivnost. A celá step byla pokryta mlhou a prachem, jen vlevo, mírně vyčnívá hřeben nízkých kopců se světlou siluetou. Slunce začalo vycházet, začalo být horko, mlha se začala houpat, vítr odfoukával prach, koukáme. Ze všech hřebenů se najednou začalo kouřit a buchařská děla zahučela. Projeli jsme kolem a bylo mu vystaveno celé křídlo rozšířené kolony. Generálové Bucharané nebyli hloupí, všimli si naší chyby a celá masa přešla do útoku, ale proti jejich náporu byl jen 1,5 praporů. Je to špatné. Bez přemýšlení jsme se k ním otočili čelem a zaútočili na sebe, proč zívat? Zazvonil Roni, střelecká rota v tlustém řetězu, vedoucí čety po ruce, hurá. Všichni se dali do jedné hromady. A co se tady stalo? Obklíčili mě ze všech stran. Ať jsem se otočil, kam jsem se otočil, všechny ty černé obličeje, čepice z ovčí kůže a červené bundy, přede mnou zakrývaly bílou naši stěnu, ani jsem neviděl. A nastalo ticho. Věříš tomu? Jásot utichl, bylo slyšet jen jakési sípání, těžké dýchání a cvakání pažbou. Vystřelil jsem z revolveru téměř na prázdno. Dokonce jsem měl pocit, že hlaveň před výstřelem spočívala na něčí hlava. A Šajtán se zbláznil. Přešlapuje, naráží ze zadu i ze předu, rozhazuje zuby a čistí promenádu u mě úžasně. A pak vidím, že ten náš dohořívá. Náš generál byl malý, vynalézavý, bojovný generál. Okamžitě si uvědomil situaci a udělal ze špatného dobro. Části avantgardy se již pohybovaly do úzadia. Na rušném kopci zahřměly naše bateriové zbraně. Vidíme pestrou kytici generálských odznaků, jak se kymácí, přibližuje se k nám. Už nejsou žádné černé tváře, všechna hřbety a hřbety a v pevných masách tyto rudí záda pomalu ustupují, aniž by se otočili, aniž by stříleli zpět. Zbytky našeho praporu stojí nehybně, se zbraněmi spuštěnými na nohy, jako by se na všechny zmocnila nějaká noční mura. A všude kolem je celá země pokryta těly, smáčená krví. Děkuji, dobře. Ozval se známý generálův výkřik. Rád to zkouším. Zaštěkali bílí hackeři. A všechno najednou ožilo, ožilo. Nicméně, kapitáne, vy jste to pochopil. Jsi zraněný? Byl to on, kdo mě oslovil. Rozhlédl se. Můj šedý Šajtán byl celý rudý, z nohou mu stékala krev. Já sám nic necítím, ale sedlo je celé od krve. Nic nebolí. Ale když rány nejsou smrtelné, jsou to jen škrábance, takže nikdy nic necítíte. Ne, nic, díky bohu, vaše excelence. V poledne bitva ve všech bodech ustala. Šli jsme k vodě, usadili se v bivaku. Bylo mi špatně. Byl jsem slabý, asi ztrátou krve. Ve skutečnosti se ukázalo, že to nejsou rány, škrábance, ale hodně, ale mnohem méně než Sharipan, dokonce i chudák se uklidnil. Vozíky se přiblížily, objevil se ženich Sharip. No, díky bohu, kapitán žije. A řekli mi, že vás rozřezali na kusy.
Ne, vidíte, je téměř živý a neporušený. Já odpovídám. Postarejte se o koně, důkladně ho prohlédněte. Viděl jsem nic, tehdy jsem začal přemýšlet. A přemýšlel jsem velmi, velmi usilovně. Rozepnul jsem si límeček košile, vytáhl záhyb s Mikulášem a jen k němu přilepil ty. A proto jsem si myslel. Kdyby orlík neonemocnil a bylo by to jen na pár hodin, koně nemají tak prchavé nemoci, byl bych na něm a ne na tak divoký čert. Ano, skutečně by ze mě zbyly jen cáry. Ano, bucharové by mě sebrali ze sedla na bajonety, to znamená, že by mě rozsekali na kusy. Shaitan přišel na pomoc a sám zaplatil cenu. V noci byl slabý, upadl a druhý den ráno byl připraven. Nepřežil. To je celý můj příběh. Oh, jak je to zajímavé. Křičela paní Terpugová. Úžasný případ, poznamenal doktor. Ale přesto, pro zřetelnost, Laroche de Aigle sklonil hlavu. Přesně tak, milost boží, dodal majitel. A vy to říkáte dobře. Je to stručné, jasné a velmi malebné. Takže vše se objeví před vašima očima. No, co? Jaký jsem vypravěč? Odpověděl skromně kapitán a natáhl ruku, pravděpodobně pro jablko. A madame Terpugová si toho všimla a vzala těžkou vázu oběma rukama a dokonce vstala ze svého místa, aby posloužila Karasakalovi. Sám Terpugov, který si předtím odkašlal, zjevně také začal projevovat touhu vyprávět něco velmi zajímavého, čehož si všimlo bdělé oko majitele. Pánové, řekl Ovinov, nyní nám Ivan Semjonovič poví něco podobného ze svého života. Je to také zkušený muž a viděl svět. Tak pokračujte, nejváženější. Ne, co jsem, proč, kde mám vyprávět příběhy? I Ivan Semjonovič vyjádřil mírné rozpaky a dokonce se začervenal, ale protože opravdu chtěl něco říct, trochu se rozkašlal, vyměnil si doutník a začal. Já, pánové, pocházím z úplně jiného příběhu, jak se říká. Tady v mém příběhu není žádná bitva, žádná krev, žádná smrt, není nic tak strašného, ale přesto je to záležitost nesmírně riskantní a vážná. Nehoda není nehoda, ale něco, co pro mě mělo fatální a spásné následky. Jde o to, víš. Bylo to dávno, v dobách mého mládí. Sloužil jsem na zvláštních úkolech na ministerstvu financí, byl na dlouhé služební cestě, dostával Bůh ví jaký plat a ještě jsem neměl jmění. Z dálkové služební cesty jsem měl samozřejmě radost. Ještě by. Dali mi skoro 3000 na cestovné, podle účtu v lékárně to znamená 5x víc, než byly skutečné výdaje, které měly být vynaloženy. Připadám si jako prostě Rothschild a v prvním městě jsem se zastavil, abych si odpočinul. Představil jsem se guvernérovi a další úřady se večer dostali do klubu. A já jsem si rád hrál. Bez chvění jsem neviděl zelený stůl. Hladí mě, starají se o mě prostě jako Čičikov až do Nozdryjovova odhalení. Cítím se skvěle. Sedli jsme si k pískání, vyhrál jsem asi 200 rublů, koukám, mám štěstí. Večeřili jsme. Po večeři někteří odešli, zbylo méně lidí, zkusili si vyměnit. Oni pozvi mě, já, proč? S velkou radostí. Nejprve jsem měl opravdu štěstí, vzrušil jsem se. Zabili velkou kartu, v očích se mi začaly objevovat kruhy. Šlo to dál a dál, ano, všechno bylo čisté. Celý váš cestovní kapitál. Jaká je situace? Odešel jsem od stolu, vypil láhev selzeru a začal přemýšlet. A bylo o čem přemýšlet. Služební cesta je jen začátek a já nemám s čím jít. Město nezná. Prohrál jako kadet, to je zkušený úředník obdařený plnou mocí samotného ministra. Není komu psát, žádat. Ale peníze nejsou moje, ale dáno pro vládní záležitosti. Kdybych se jen litoval a byl okamžitě postaven před soud, byla by celá moje kariéra zničena. Zaútočilo na mě zoufalství a našel jsem nějaký tetanus. Sedím a mlčím a zírám na kostkovanou parketovou podlahu. Právě v tuto dobu se mi to stalo. Ano, pane. Někdo u stolu se naštval a hodil balíček na podlahu. Karty rozházené po celé místnosti a jedna, no, jako motýl, třepotal se a tak tiše sestupoval právě na parketovou klec, kterou jsem pozoroval. Podíval jsem se. 2 diamanty. A najednou, jako bych uposlechl nějakou magickou sílu, jsem na všechno zapomněl. Fatální následky, všechna ta vulgárnost a podlost mého chování, zvedl tuto kartu a ke stolu. Do toho, pánové, se schránkami. Podívali se na mě a evidentně mi věřili. Jeden dokonce zakřičel bravo. Toto je naše cesta. Vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. Ona. 2 diamanty. Dana. Co když to byl netopír? Přerušil doktor vypravěče. Terpugov se zastavil, podíval se na tazatele, obočí se mu nějak zkroutilo a v krku mu začalo sípat. A kdyby ten netopír byl moje dvojka, šel bych někam ven a oběsil bych se přímo tam, v jejich klubu. Nezbývalo mi absolutně nic jiného. Šel jsem do toho.
To znamená, že nemám tak úplně pravdu, teprve později, mnohem později, jsem si myslel, že přesně tohle jsem měl udělat, ale pak jsem si nebyl ničeho vědom. Spočítali to a ukázalo se, že vyhrál zpět, dokonce s výrazným ziskem. Vyšel jsem do vedlejší místnosti a zřetelně jsem slyšel, jak nějaký starý muž dopíjí kávu a říká sousedovi, nevím, co tam říkali předtím, slyšel jsem jen poslední slovo. A už si nehraj. Jako výstřel mi tohle slovo udeřilo do ucha, ale vůbec se mě netýkalo. Ano, poslouchej, co dál? Je čas vědět, kdy přestat. To byla jediná věc, kterou jsem z celého jejich rozhovoru slyšel, dokonce jsem se mírně otřásl. Prošel jsem se, kvůli slušnosti, rozloučil se, slíbil, že zítra přijde na oběd, vyšel jsem do Švýcarů, dva lidé také sešli po schodech, povídali si, dohonili mě, slyšel jsem. Celý řeknu vám, jde o to, abyste udeřili včas. Uf, ty propast. Nasednu do saní, jedu a přes ulici někdo křičí. Dobře, odešel jsem v dobrou hodinu. A v hlavě mi to došlo. Přijedu, svléknu se, jdu spát a můj spolubydlící někomu říká. Sabat. A ne, ne. To je vše, co řekl a ani slovo víc, no, stejně jako pro mě, schválně. To vzrušení je hrozné, nemůžu spát, zmítám se v posteli. Nepamatuji si, jak jsem usnul. Probudím se, kouknu a v rohu někdo visí a má na sobě kabát a klobouk, byl to vlastně můj kabát, který visel taky v rohu a klobouk na ramínku, ale zdálo se mi, že jsem to já a bylo to tak zřejmé, že mi po celém těle vyrazil studený pot. V tu chvíli mě napadlo. Kdyby moji dva zbyli, měl bych jen tuhle jednu věc a odešel. Další den jsem šel dál, rozeslal jsem karty s odpovědí každému, kdo je potřeboval, omluvil se, že jsem dostal údajně naléhavý telegram a tak dále. Dále od pokušení, od smutné vyhlídky, že se osobně stanem jako visící kabát na ramínku a od té doby už opravdu neberu karty. Je to 20 let, co se to stalo, ale pevně si pamatuji. Dva diamanty, jako motýl se třepotá a lehne si na záda. A už nehraj, basta. Je čas vědět, kdy přestat. Řeknu vám, že jde o to, abyste udeřili včas dobře, odešel jsem v dobrou hodinu a nakonec znovu. Sabat, a ne, ne. Se zakončením kabátu a studeným potem. Jaké jsou nehody v takovém sledu? Je dobře, že je to dvojka s diamanty a nepiková dáma. Vtipkoval jeden z bratrů hlodavců. Nikdo si ale této ostrosti nevšiml. Pouze plukovník Laroche de Aigle zamyšleně řekl. Ano, dobře, svatou prozřetelnost nelze připojit k takovým jevům, jako jsou karetní koníčky. Zdá se, že je to trochu rouhání. A když se podíváme na příběhy v lehkém žánru, tak říkajíc Tontamores pokračoval, pak vám povím příběh o úžasných, nepochopitelných shodách okolností. Poslouchejte zde. Jednou jsme cestovali v docela velké společnosti, přidali se k nám kozáci důstojníci, kteří cestovali z Bzhiouzaku do Taškentu. Znáte tuhle cestu, hladovou step, do Murzarabat? Říká se, že je to dokonalá rovina, jako by dno nějakého prastarého, dávno zmizelého moře a cesta podél ní je vedena jako podél řeky oceán, nespočet paralelních cest, místy sotva vyznačených, pás byl široký, téměř míli dlouhý a vegetace žalostná, suchá, místy úplně holá lisina. Vedro bylo nesnesitelné. Čekali jsme na to v Murzarabat ve stínu jeho staleté kopule. Když to začalo ustupovat, asi v 5 večer jsme odjeli. Jeli jsme pomalu, po lehké cestě, abychom se na přechod Sirdaria dostali ještě před setměním. Takže my, důstojníci, jedeme ve skupině napřed a 100 kroků za námi naši jezdci. Jedeme, kouříme a povídáme. Kolem 8 hodiny, v západu slunce, pobřežní rákosí už bylo zmodral a ve vzduchu byl náznak vody. Rozhodl jsem se zkontrolovat hodinky, zatáhl jsem za řetízek, jaká příležitost. Rabate, ověřil jsem si u nich čas. Dobře si pamatuji, že jsem je strčil do kapsy. To znamená, že pokud vypadli, bylo to na tomto úseku, tedy mezi Murzarabat a místem, kde jsem si všiml ztráty. A cítil jsem se tak uražen, že jsem bezděčně vykřikl frustrací. Co se stalo? Soudruzi si poradí. Mluvím. Pojďme se podívat, rozhodl se jeden okamžitě. Pojďme, rozhodli se i ostatní. Faktem je, že všichni znali moje hodinky a znali jejich skutečnou hodnotu. Jedná se o luxusní starožitné hodinky, které mému dědečkovi daroval sám král Ludvík Svi. Můj dědeček sloužil jako kapitán v královské švýcarské gardě a byl jeho velkým oblíbencem. Zemřel v paláci se svými kamarády během této zatracené revoluce. Na výku těchto hodinek jsou vyobrazeny tři lilie a skřížené meče a uvnitř je monogram královny Marie Antoinetty, ve skutečnosti tyto hodinky darovala svému dědovi, král je pouze předal kapitánovi vlastní rukou. To samozřejmě není jako přijít o nějaké odpadky, historická věc. Od mého dědečka se hodinky dostaly k mému otci, jednomu z mála gardistů, kteří přežili porážku Versailles. Emigroval do Ruska a po jeho smrti to skončilo se mnou.
byly to tyto slavné hodinky, které mi sletěly ze silnice mezi Sirdarja a Murza Rabat. Bez ohledu na to, jak hloupé bylo hledat ztracené hodinky v nekonečné stepi, rozprchli jsme se v řetězu dva sáhy dál, jezdec od jezdce, a pomalu šli zpět, veškerou svou pozornost jsme zaměřili na sledování vlastních kroků. Slíbil jsem jezdcům kus zlata, kdo to najde, a jejich oči jsou bystré. Nejen hodinky, stříbrná skvrna v prachu a v trávě by si všimla. Jdeme. Začalo se stmívat, utábořili jsme se na místě a stáli celou tmou. Začalo se rozednívat, znovu jsme vyrazili a bez utěšujících výsledků dojeli až do Murza Rabat. Jezdci dokonce posbírali všechny naše nedopalky, našli knoflík od kozáckého saka, jeden takový se skutečně utrhl na silnici a moje hodinky byly pryč. Je to škoda, bylo mi mé posvátné relikvie velmi líto, ale musel jsem se podřídit osudu. To, co spadlo z vozíku, znamená, že se opravdu ztratil. Koně jsme vyhladověli, bylo potřeba je pořádně nakrmit a vyrazili jsme zase stejně jako včera, asi v 5 hodin. Ale zatímco jsme krmili, podél této cesty se táhlo několik karavanů a tak jezdili jednotlivci. Prošlo hodně lidí. Traktát je přece živý. Jdeme znovu ve stejném pořadí, kouříme, mluvíme, vzpomínáme na hodiny, je nám to velmi líto, soudruzi mě utěšují. A Lavrov, pamatuješ? Znovu se zasměje a říká. Myslela si Marie Antoinetta, že její hodinky někdy skončí z Paříže do nejvzdálenější Asie, do hladové stepy? Došli jsme do poloviny cesty, ještě víc. Najednou z trávy vylétl ostřílený vlk, unul před námi, ohlédl se, viděl, že se ho nedotýkají a odklusal mezi trnitými keři. Víte, že nejzajímavější lov je honit vlka. Jde o to, dát zvíře mezi dva koně, aby se nemohlo hýbat a řídit, dokud mu nevypadne jazyk, dokud si únavou nesedne a pak vzít bič. Nevím o jiných. Vypravěč úkosem pohlédl na bratry hlodavce. Všiml si jejich nelibé, ba poněkud opovržlivé grimasy. A já upřímně přiznávám, považuji takový lov za skutečně královskou zábavu, potěšení. Několikrát jsme vlka přinutili vrátit se ke starému kurzu. Vždyť nejsem jediný, všichni se hnali jako blázen. Jeli jsme a honili, teď to vezmeme. Najednou můj kůň musel trefit nohou sviště, zakopl a nad hlavou, po celém lomu. Já jsem mu samozřejmě taky přešel přes hlavu a švihem jsem spadl na zem. Neviděl jsem světlo, zatmělo se mi před očima. Nějak jsem se opřel o lokty, chtěl jsem se zvednout a slyšel jsem. Chyck, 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 chyck. Svým uším tomu nevěřím, moje hodinky, přímo jsem na to spadl. Přibíhají ke mně, slézají z koní, chtějí mě zvednout, pomoct mi. No, jsi v pořádku? Oni se ptají. A mohl jsem říct jen jedno a ne vlastním hlasem. Pánové, hodinky. To je taková shoda okolností, vykřikl doktor a z nějakého důvodu se z plných plic zasmál. Plukovník se urazil, spletl si svůj smích s výrazem nedůvěry a slavnostně vytáhl z boční kapsy hodinky a zvedl je téměř k nosu nepříjemného skeptika. Hodinky byly skutečně stejné, jak byly popsány. Prastará zlatá cibule ve zlatém pouzdře, na výku jsou 3 lilie a skřížené meče a uvnitř je pod královskou korunou monogram nešťastné Marie Antoinetty, sebe. Znamenalo to, že o plukovníkově příběhu nebylo možné pochybovat. Nepříjemný lékař, jak se zdá, ani zde nebyl zcela přesvědčen. To je charakteristika učených lidí obecně. Všichni jsou takoví materialisté. Nemají schopnost skutečné, hřejivé, životodárné, všepotěšující víry. Dělá je to horší. Pamatuješ si moji epizodu v kleci? Madame Terpugová se obrátila na svého manžela. Zeptala se na to velmi tiše, ale všichni jsme jasně slyšeli její otázku a také jasně slyšeli, jak se její manžel mračil a reptal. Je čas zapomenout. To stačilo, aby vzala krásu za slovo a dosáhla příběhu za každou cenu. Všichni jsme na ní zaútočili, o nic horší než Afghánci v Zarabulak. Začali jsme zahanbovat jejího manžela. Fuj, jaké barbarství, jaké omezení vůle. Všechno takhle. Voní to prý za moskvoreckým síkorem Titichem, nejbolestivější místo Ivana Semenoviče. Ne, nezakazuji, jen jsem chtěl poznamenat, že to stojí za to a obecně. Takže, je to možné? Přispěchal bývalý jezdec a hned začal vyprávět. Bylo to před 3 lety, ne, před trochu víc. 13. Opravil se ostře manžel. Opravdu ne. Bylo mi tehdy už 22 let. Pořád 13, ne-li víc. Trval na tom nemilosrdný Ivan Semjonovič. Raději vám to neřeknu, pokud budete stále přerušovat a vkládat své komentáře, stojí to za to. Madame Terpugová se urazila a skutečně zmlkla. Ale začali jsme znovu přesvědčovat a ptát se. Vzdala se, ale dala si podmínku, že její medvěd bude během příběhu odstraněn, protože šlo o lva. Tak čet, už to nebudu dělat. Mávl medvěd beznadějně rukou. A skutečně se stěšil, takže nebylo potřeba jej odstraňovat. Pánové, slavný kapitán Black nás přišel navštívit do našeho cirkusu.
Pamatujete si obrovský černoch, tak sportovně stavěný, zároveň úžasně hezký? I to, že byl černý jako inkoust, všechny typické znaky jeho rasy, to všemu překvapivě slušelo, byl pozoruhodně dobrý a obecně to byl mimořádný úspěch. Byl ženatý s tlustou holandankou s červenými tvářemi. Ach, jaká nevrlá, neupravená, odporná žena. Proč tyto zbytečné předmluvy? Ivan Semjonovič se chystal znovu reptat, ale my jsme na něj zakřičeli TCH a on ustoupil. Kráska se jen úkosem podívala jeho směrem a pokračovala. Black k nám přišel se svými 6 cvičenými lvy. Jeden z nich, Abdelkader, byl obzvlášť děsivý, takový zasmoušilý a velký, velký, s hunatou hřívou, už to byl starý lev, Black s ním byl 10 let a i s předchozím majitelem jsem už si nepamatuji, jak dlouho, hlavní zápletka celého souboru, ještě jsem nebyl prima, ale jezdil jsem spíše po ladných průčcích a mým hlavním počinem byla cachucha na dvou sedlech s kastanětami. Španělský účes a černá krajka mi úžasně slušely a vždy vycházely jako přídavek. Brzy jsem si všiml, že než jsem odešel, Black si začal přes oblek přehazovat kabát, zlaté punčocháče a objevil se ve stáncích s dalekohledem. On to jsem skoro nikdy nedělal, ale teď jsem to začal dělat pokaždé, když jsem se objevil. Byl ke mně obzvlášť pozorný, což nezdílela jeho protivná holandanka, která na mě syčela jako had, dokonce mě štípala velmi bolestně, tak krutý. Právě taky jsem potkal kapitána na ulici. Šli jsme spolu, zabočili do parku a posadili se na lavičku v hlubinách zahrady. Černoch dlouho váhal, pravděpodobně se připravoval na vysvětlení a nakonec na mě okamžitě vybuchl. Ale tato Emma není moje žena. Opravdu? Předstíral jsem, že mě tento objev velmi překvapil. Vůbec ne moje žena, pokračoval Černoch. Je to jen moje sestřenice. A znovu se smál, smál se doslova z plných plic a vycenil své vynikající bílé zuby. I kolem jdoucí se začali otáčet. A ty budeš moje žena. Kapitán zaburácel a smál se ještě hlasitěji. Skutečná manželka, s pastorem a všemi možnými úředními papíry s pečetěmi, vov. Mám, pokračoval, sami jste viděli, kolik objednávek a medaile. Mám dokonce objednávku se skutečným diamantem. Už mám 10 000 dolarů v nevyorské bance, dokonce vám tu knihu ukážu později a jsem velmi slavná osoba. Já prozradím vám tajemství, dokonce předevčírem mě k sobě pozvala skutečná hraběnka, ale nešel jsem. Vy, slečno, jste mnohem lepší než ta skutečná hraběnka a budete moje žena. Odpověděl jsem mu, že o tom budu přemýšlet, že jsem tak mladý a tak a že se obecně velmi bojím všech druhů zlých zvířat. Moji lvy nejsou vůbec zlí. Jsou laskaví a velmi tichí. Chudák Černoch nepochopil mou narážku a vzal ho ke členům své družiny. Ale já ještě nejsem tak slavná, ne tak slavná jako ty, začala jsem být skromná. Já, malá víkendová jezdkyně, bych měla spojit svůj osud s tak slavným krotitelem lvů. Brzy budete stejně slavný, křičel Černoch. Vstoupíš do klece a strčíš hlavu přímo do Abdelkaderových úst a bude ti hodně, hodně tleskat. A víš, jak to bude působivé? Na plakátu nic není, jen obyčejný plakát. Vyndají klec, otevřou desky. Lvy řvou, klaním se a vcházím do nich, vchází i Emma. Lvy skáčou, tvoří tlupu, já dávám hlavu do úst Abdelkaderovi, Emma také. Je tam improvizace, vyjdete s kastanětami a řeknete publiku. Taky se ničeho nebojím, taky můžu vstoupit klec a taky můžu strčit hlavu do Abdelkaderových úst. Publikum křičí. Ne, ne. Ředitel říká. Nemůžu vás pustit dovnitř, pan policejní prezident to sám nedovolí. Potichu otevřu klec, vy se skočíte z koně a strčíte hlavu do lví tlamy. Bravo. Přídavek. Potlesk. Noviny stále pískají, tisknou váš portrét a vy sami se stáváte velkou celebritou. Chcete to? Jdeme zítra na zkoušku? Černoch byl tak unešený, že mě chytil kolem pasu a málem mě začal i líbat. A představte si, pánové, vážně mě vytočila myšlenka Černocha, než bych se stala jeho ženou, i když s farářem a papíry, jak říkal, ale přesně proto, abych udělala vše, co mi doporučil. Pokud Černoch zaručí, pokud si předem udělá zkoušku, je si tak jistý. Ano, konečně, jeho zvířata jsou tak úžasně vycvičená. Proč to neskusit? Souhlasím. Přerušil jsem své myšlenky. Být mojí ženou. Páni, ach, jak jsem rád, jak jsi šťastný, Blacku, teď. Černoch vyskočil a začal tleskat rukama. Ne, souhlasím se zkouškou a budu tvou ženou později, až budu stejně slavná jako ty. Zítra budeme zkoušet, rozhodl Černoch. A slečna Emma? Nebude mít nic proti těmto zkouškám? Emma bude zítra hodně opilá. Schválně pro ní zapomenu láhev dobrého ginu a ještě předtím ji pořádně zmlátím. Vypije hodně ginu a pak hodně spí, se nic nedozví.
Na tomto jsme se rozhodli a zítra po skončení představení nikam nepůjdu, vrátím se do cirkusu, do stodoly, kde je klec Selvy, byt kapitána Černého a uděláme vše podle plán. Mimochodem, další den ani další den představení nebyl v plánu a měli jsme dost času. Samozřejmě vám to řeknu na rovinu. Nikdy mě nenapadlo spojit svůj osud s osudem tohohle pitomce na půl divoký kolos, ale postoupit sám jsem opravdu chtěl, chtěl jsem, aby o mě lidé mluvili hlasitěji, chtěl jsem se stát skutečnou celebritou. Marnivost začala mluvit a mé srdce začalo silně bít při pouhé myšlence, jak působivé by to všechno mělo být, jak zajímavé. Druhý den měli Black a jeho sestřenici bouřlivou scénu. Surově jí zbyl, ona našla náhradní láhev ginu, opila se a spadla jako mrtvá, ani ne ve stodole, ale ve stáji, ve stánku Bobbyho, ten poník. Přišla noc. Představení skončilo, na záchodě jsem se převlékl do svého španělského kostýmu, jak radil Black, a šel na zkoušku. Všichni už spali, dokonce i čeledíni ve službě někam odešli. Musel jsem projít celou dlouhou stáj, chodbu, mezi stáními, na jejímž konci byla jen nepatrná záře malé lampy v lucerně. Dostal jsem strach a málem jsem se vrátil. Moje pýcha se náhle pohnula. Málem jsem proběhl zbytkem chodby, zvedl závěs, který odděloval stáje od arény, navzdory tmě, přeskočil závoru, proběhl celým cirkusem, kolem bufetu až k bočnímu východu. Byly tam široké studené předsíně, z nichž vedly dveře do stodoly, bytu Blacka a jeho lvů. Tato stodola byla vytápěna dvěma velkými železnými kamny a byla osvětlena. Majitel už na mě čekal ve vší nádheře své velikosti. Měl na sobě zlaté punčochové kalhoty a dokonce i všechny řády a medaile. Když jsem vešel, vážně se uklonil, podal mi ruku a řekl, to je dobré, a zamkl dveře. K čemu to je? Zeptal jsem se trochu, abych řekl pravdu, kuře. Tak to má být, odpověděl Black. Z rohu stodoly, za drapérií staré výzdoby, bylo slyšet těžké chrápání a pískání. Můj opilec tam spí, vysvětlil mi majitel tyto nevlídné zvuky. Spí velmi tvrdě, můžete ji rozkrájet na kousky a ona se neprobudí. Můžu ji, pokud chcete, dát lvům najíst a ona se pravděpodobně probudí v jejich žaludcích. Udělejte, chceš, abych to udělal? Ne. Pro boha, co to říkáš? Věřil jsem, že je toho schopen a přepadala mě pozitivní hrůza, dokonce zoufalství. Ha, ne, to neudělám. Mohlo by to zničit můj trénink, narušit a podkopat disciplínu. Neudělám to, je to škodlivé pro mé lvy. No, začněme. Sundej si kabát. Splnil jsem jeho příkazy a ocitl jsem se v punčocháčích a krátké španělské sukni. Černoch se na mě podíval takovýma očima, že mi Abdelkaderovi oči připadaly mnohem jemnější ve srovnání s tímhle hrozným pohledem. Klec stála dlouhou stranou k vnější hlavní stěně a byla zakryta tlustým látkovým závěsem. Prkna už byla odstraněna a když Černoch odhrnul závěs, uviděl jsem temnou pevnou masu zvířecích těl, namačkaných v koutě a v šeru jim jiskřily oči a slyšel jsem tupé, nevlídné vrčení. Páni, jít, zakřičel krotitel a zvířata se oddělila a neklidně pobíhala kolem klece. I v závory zaskřípali, malá dvířka se otevřela, Černoch se sklonil a jediným skokem se ocitl v kleci. Zvířata se opět shromáždila na hromadě v rohu naproti vchodu. Vstupte odvážně a rychle, ani sebe menší zaváhání, řekl Black vyrovnaným hlasem, aniž by se ke mně otočil a upřeně se podíval na své mazlíčky. Pojďte směle, vstoupil jsem. Nemohu vám říci, pánové, co jsem v tu chvíli cítil. Nebál jsem se. Měl jsem naprostou důvěru v okouzlující sílu tohoto hrozného černocha. Neodvážil jsem se myslet na to, že by tato síla mohla kolísat, mohla poddat se. Věřil jsem ve vítězství nad sebou a přesto jsem nad sebou neměl žádnou pozitivní kontrolu, spíš to vypadalo, že už nemám vlastní vůli, nic vlastního, byl jsem manekín, hračka v rukou tohoto muže a jeho divoké skupiny. Byl jsem nula. Abel, tady. Řekl Black nahlas, zkrátil jméno Abdelkadera. Toto jméno bylo celé uvedeno pouze na plakátech. Abel, tady, opakoval. Z hmoty se vynořila chundelatá obrovská hlava starého lva. Šelma tupě zavrčela, jako by se z nějakého důvodu udusila, poníženě padla na přední tlapy a tiše se plazila ke svému krotiteli. Abel, tady, poskok. Lev se pokusil skočit a ocitl se u mých nohou. Zdálo se mi, že se na mě zvíře dívá velmi podezřívavě a naprosto nepřátelsky. To je vaše královna, doporučil mi kapitán. K nohám. Lev zavrčel, vyplázl drsný jazyk, vycenil zuby a olízl mi botu. Hlaď ho, ale buď statečný. Black se na mě ani jednou nepodíval. Nespustil oči ze svých zvířat. Pozitivně je zmagnetizoval tím chladným, netečným, mrtvým pohledem. Položil jsem ruku na Abdelkaderovo čelo a pohladil ho po hlavě. Lev znovu zařval a zřejmě se vyhýbal mým laskáním. Black si ho stáhl po zádech gutaperčovým bičem. Bestie žalostně zavrčela a couvla.
Zbor hrozivých vrčení se ozval i v protějším rohu. Kapitán udělal krok vpřed, lví hromada se ještě zmenšila. Abel využil okamžiku a rychle ustoupil. Dost, unikl mi tichý výkřik. Nesmysl. Abele, tady. Co je to? Tady, Abele, blíž. A to nádherné zvíře se znovu ocitlo u mých nohou. Kapitán vzal jednou rukou lvanos, druhou spodní čelist a otevřel jeho hroznou tlamu. Rychle tam zaklonil hlavu, setrval v této poloze několik sekund a osvobodil se. Vidíš, jak je to jednoduché. Emma se také zpočátku bála, ale teď sama vidí, jak je to jednoduché, poznamenal ke mně pod tónem. Opakuji. Znovu otevřel tlamu lva. Nějaká síla mě táhla, pamatuji si jen pocit ostrého zubu na bradě, horký a páchnoucí dech šelmy, ale práce byla hotová a zdálo se mi opravdu velmi jednoduché, znovu jsme zkoušeli. Black řekl. Dost. Pojď ven, ale tiše, v klidu. Vyšel jsem ven, ale jakmile jsem došel na poslední schod, upadl jsem do bezvědomí. Páni, vykřikl doktor. Pro černocha to bylo užitečné. Jsi špatně vychovaný, poznamenal k němu vypravěč. Ten černoch byl gentleman. Co bude dál? Řekni mi to, pro boha. Ano, to je taková krása. Zasáhl majitel, zřejmě chtěl utěšit doktorovu nešikovnost. Je dobře, že Ivan Semjonovič si hned neuvědomil, co se děje. Druhý den večer, nebo spíše v noci, jsme opakovali zkoušku, ale bez mdlob a naše překvapení, toto velmi improvizované, bylo rozhodnuto pro další představení. Mimochodem, byl to můj benefiční výkon a sbírka byla celkem zaručená. Schválně jsem novinářům bez výjimky posílal volné vstupenky a rodinám dokonce krabice. Tím jsem se připravil o stovky rublů, ale byla to součást mého výpočtu. V 7 hodin byl cirkus osvětlen, publikum se scházelo, obrovský kongres. Bylo tam obzvlášť hodně kočárů, všechno šlo dobře. Oba mé výkony, v prvním i druhém díle, vyšly geniálně. Posledním číslem před pantomimou je kapitán Black, jeho žena Emma a 6 lvů. Já, při vzpomínce na spiknutí, jsem se nepřevlékl, zůstal jsem v punčocháčích a nařídil neodsedlat mého šedého Harryho. Ženich byl překvapen, ale rozkaz splnil. Režisér byl v aréně tak zaneprázdněn a se vším spokojený, že si této domnělé poruchy a nepořádku nevšiml. Osudný okamžik se blížil. Ze své šatny jsem slyšel, jak kola obrovské klece rachotí na prknech, jak se kutálila po chodbě. Už jsem si oblékla dlouhý kabát a chystala se proniknout do stáje, skočit na Harryho a jet do arény, čekání na podmíněné znamení od krotitele, když se stala jedna věc, zcela nečekaná okolnost, která zničila všechny naše plány a pro mě samozřejmě k lepšímu, to nestačí, pro mě to byla milost nebe, moje spása. Můj Harry, můj silný Harry, klopítl právě ve chvíli, kdy jsem se chystal přeskočit bariéru, abych se nečekaně objevil v aréně. Spadl jsem na něco tvrdého, na nějakou ozdobu a zlomil jsem si žebro, to se stalo na začátku chodby, diváci nevěděli, představení pokračovalo, odnesli mě zatím na toaletu, zavolali doktora a o pár minut později se celým cirkusem rozlehl strašlivý křik. Publikum sevřené hrůzou prchalo vchody a našimi stájemi, v aréně se ozývaly výstřely, řev zvířat. Úplný zmatek. Jen na mě křičeli. Neboj, všechno je v pořádku. Klec je zamčená. Abdelkader roztrhal kapitána Blacka na kusy, slečna Emma je zachráněna. To je to, co náš ředitel nazval všechno je v pořádku. Vypravěč se zastavil a nadechl se. A kdyby můj Harry nezakopl a já bych si nezlomil žebra, protože bych byl v kleci s nešťastným Blackem. Víš, že jsem později koupil svého dobrého Harryho a on je nyní velmi starý, dokonce slepý a pokojně odpočívá na našem panství. Ivan Semjonovič dokonce slíbil, že až Harry zemře, objedná si plyšáka z jeho kůže a dá ho do své kanceláře. Ach ano, mimochodem, zdálo se, že madame Terpugová přišla k rozumu. Musím dodat, že můj šedý stařík nikdy předtím nezakopl, ani jednou od té doby. Loni v létě jsem ho nařídila osedlat a co s tím? Kůň nic nevidí, ale chodí věrně a pevně. Je úžasné, jak se jeho nohy zachovaly. Proč tehdy klopítl? Z čeho? Proč? Ne, řekni mi ty. Proč se to přesně stalo? Madame Terpugová se velmi rozrušila, zopakovala nám svou otázku a uklidnila se, až když se k této otázce přidal její manžel a zopakoval. Ano, vážení pánové, odpovězte prosím kategoricky a přesvědčivě. Proč, pane? Nehoda? Ne, vážení pánové, to je něco jiného, vyššího řádu, to je ono. Na vyšším řádu jsme se samozřejmě shodli jednomyslně, ani náš skeptický lékař nic nenamítal. Měl velmi špatnou náladu, vzpomněl si na drsnou poznámku vypravěče a dokonce předstíral, že ho pokračování příběhu vůbec nezajímá. Ale předstíral. Jasně jsem si všiml, že stejně jako mi velmi pozorně poslouchal. Slyšeli jsme melodické hodiny, jako by někde na vzdálené věži odbíjeli. Odpočítávali jsme 12:30.
Ve vedlejší místnosti za závěsem začalo cinkat nádobí, vrtělo se kolem stolu. Čas se blížil k večeři, v 11:30, podle rutiny. Ovinov zavolal svému tatérovi a zeptal se. Přinesl? Správně. A přišel sám kuchař, ohřál omáčku na hořáku. Přinesli si také ústřice? A přinesli ústřice, Balchik se otevírá. Tato jednání samozřejmě nemohla nesklamat naši chuť k jídlu a doktor se dokonce usmál a nahradil svou chmurnou náladu náladou, která by odpovídala situaci. Najednou jsem za okny, na ulici, slyšel řinčení zvonků a rachot kol. Bylo to, jako by se na verandu prudce přihrnula trojka, a nejen jeden, ale hned dva, protože víc zvonů mohlo být slyšet dál, koně se zastavili a frkali u našeho vchodu. Proti chodbou zahřměl hlas prince Čochova a o chvíli později se před námi objevil on sám v celé své nádheře. Co to je? Pánové, to už je hnusné. Ale pak, když se pozorně rozhlédl, všiml si jedné dámy mezi pány a byl v rozpacích. Promiňte, madam, to se vás netýká, ale oni, no, pro boha, to není přátelské. Nejprve ahoj, zastavil ho majitel. A za druhé, proč si na nás stěžujete? Možná s vámi nebudeme spokojeni, to je pravda. Proč jsi nepřišel, když ti zavolali v 8? Proč jsi právě odletěl těsně před večeří? Je to přátelské, co myslíš? Volal jsi mi? Chochov se na něj podíval. Volal. Volal jsi mi zítra, ne dnes. Dostal jsem váš vzkaz dnes ráno, je tam napsáno. Zítra. Podívejte, mám ho v kapse. Tady, přečtěte si ho sami. Princ vytáhl zmuchlaný papír a podal ho Ovinovovi. Dívali jste se na číslo? Píše se 8.9., což znamená zítra, tedy dnes, jelikož dnes je 9. Takže napiš, co znamená zítra dnes. Jaký příběh se mnou? Úžasné. Víte, jaký je příběh se mnou? Řekni mi, princi, co se děje? Dnes jsem náhodou v centrále zjistil, že jsem se narodil 9. listopadu a ne 5. srpna, jak jsem vždy slavil. V ústředí je to v novinách pravda. To znamená, že jsem omládl o celé 3 měsíce. Úžasná věc. A princ chytře položil ruce v bok a zakroutil si černošedým knírem. Vystřelil jako z pistole a podíval se směrem k madame Terpubové. Koketně na něj potřásla prstem. No, při takové radostné příležitosti teď vypijeme a sníme, co Bůh seslal, a dostaneme se ke studenému, řekl majitel a ukázal na dveře jídelny. Nemáte zač, drazí soudruzi. Sám slavně ohnul ruku do klubíčka a nabídl je jediné dámě. Přestaň, přestaň, přestaň. Šli jsme na špatné místo, zakřičel princ Chochov z plných plic. Vůbec ne. Všichni se zmateně zastavili. Říkám, ne tam, to znamená zpátky. U příležitosti svého narození jsem si ze zelené cukety objednal ražniči, čakhirtmu, pilav a vyhnal cikány ze všech táborů. Mechmelejev, Chuchiladze, Paul, Michel, Pierre Plešatý už tam byli. Všichni tam šli a já jsem vzal 2 trojky a začal jsem vás hledat, šel jsem do jednoho, říkají, že jsem šel do Ovinova, přišel jsem do jiného, jel jsem i do Ovinova, do třetího taky. Přijdu sem a najdu vás všechny shromážděné, právě včas na 2 trojky. Oblečte se a pochodujte. Poslouchej, to je trapné, byl Ovinov trochu uražen. Už mám na stole večeři, speciálně objednanou v Englis slubu. Konečně je pozdě. Ještě není pozdě. A večeře nic. No, dej svému Sharipovi večeři. Ražný kebab je lepší. Cestovat tak daleko, v takovém počasí. Začal bručet doktor. Nechoď, když nechceš. Nezaměňujte kampaň, drahá duše. Vyštěkl princ. Počasí je rozhodně. Prohodili bratři Rodenti svým jménem. Ach, hrozně ráda poslouchám cikány, řekla paní Terpubová. Málo jsme je poslouchali, řekl její manžel nespokojeným tónem. A kdo je to? Princ si začal pozorně prohlížet kapitána Karasakala. Seděl ve stínu a mlčel a díval se na Čochova veselýma a radostnýma očima. Nikolko, ty. Tak jaké překvapení. Přišla jsi. No, jak jsem ráda, jak jsem ráda. Ne, teď už stačí. Nevzdám se. Nechtějí jít, odnesu tě samotného. Nenechám tě tu. Ach ty, můj jediný příteli. A 2 kamarádi, kteří se 8 let nevěděli, se objali v tak mocném obětí, že se převrátil i stůl s ovocem. Během těchto obětí stihla madame Terpubová pošeptat Ovinovovi, že jeho večeře nepřijde vniveč, že k němu zítra přijde na pozdní snídani, a rozrušený majitel se rozveselil. Tak jak? Začal váhavě, fakt nevím. Pojďme, pojďme. Rozhodli bratři Grizunovové. Jdeme. Jen ústřice, které jsou otevřené, by se měly vyhodit za nic? Souhlasil doktor. Určitě jedeme, energicky vykřikla madame Terpubová. Samozřejmě, že jdeme. Princ Čochov se konečně odtrhl od Karasakala. Madam, velké milosrdenství. Jak je na tom zdraví vašeho nejváženějšího manžela? Ano, jsem tam, zeptejte se mě. Poznamenal. Víš to sám? Jak to můžeš vědět sám? Jen jeho žena zná zdraví manžela.
byl jsem na tebe hodný, no, jsi zdravý. Tvoje žena se na tebe zlobí, jsi nemocný. Ha, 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 princi, jsi okouzlující, řekla madame Terpubová. Takhle se oblékat, pánové, je živé. Začal se princ rozčilovat. A ohledně vaší večeře obrátil se k Ovinovovi, zařídím to sám, hned jsem tam. Princ zmizel za oponou a my jsme okamžitě slyšeli jeho rozkazy. Dáš to na chladné místo, bude to stát alespoň 3 dny, na tom nezáleží. Tohle jsi ty v pokoji, ve skříni. Tohle vyhoď. Udělal jsi dobře, že jsi to ještě neodzátkoval. Tohle je zpátky v sudech a na ledě. Tohle je do pekla. Přeuspořádejte hru pomocí poznámkového papíru a tak dále. Podívali jsme se na sebe, pokrčili rameny a začali jsme se připravovat na dlouhou cestu do zelené krčmy. Kapitán Karasakal nabídl madame Terpubové svůj nepromokavý plášť a o 10 minut později už se podél řeky řítily 2 trojky ulice města směřující k bráně Narva. Nebudu mluvit o tom, co se stalo v zelené Cuketě. Takové hlučné, přeplněné orgie jsou všechny tak nesmyslné a navzájem si podobné, že po popisu jedné si člověk může vytvořit úplnou představu o všech ostatních a protože takové popisy se již objevily v tisku více než jednou, přeskakují podrobnosti velká událost a uctění nově nalezených narozenin drahého prince Chokčochova. Jedině, že když jsme s těžkými hlavami, s ošklivým řevem a zvoněním v uších opět nasedli do vagónu, abychom se vrátili domů, i přesto ohavné počasí jsme se s takovou chutí nadýchali čerstvého vzduchu, no prostě jako ryby, když jsme byli na břehu, ocitli jsme se opět v našem rodném živlu. Začínalo se rozednívat a my jsme uposlechli nevyhnutelnosti jet znovu do Ovinova a popíjet s ním ranní kávu. Náš pán požadoval pomstu a nebylo možné mu tento požadavek odmítnout. Už jsme cválali půlkou ještě spícího Petrohradu. Ještě 2 zatáčky a byli jsme doma. Ale pak nás zasáhl na takovou dobu nezvyklý hluk a pohyb, přesně ve směru, kde se nacházel Ovinovův byt. Byl tam černý dav lidí a mě v této temné, rozrušené mase se zlověstně blýskaly helmy hasičů. Nebyl vidět plamen ani kouř, ale úzkost rostla a rostla, lidé přicházeli. Vyjeli jsme nahoru, došli ke vchodu a byli jsme prostě ohromeni, před očima se nám zračil obraz strašlivé zkázy. 2 patra, to jedno Ovinov a pod ním, byla v troskách. Místo krásných oken s pevným zrcadlovým sklem zely ošklivé díry a skrz něj jsme viděli jen hromady suty a trosek, ve kterých bylo na některých místech vidět něco, co vypadalo jako zbytky nábytku, bronzu, obrazů, obecně všeho, co tvoří luxusní zařízení bytu. Ukázalo se, že přesně v 1 hodinu, přesně v 2 hodinu, kdy bychom měli všichni sedět u stolu a vychutnávat si ústřice a drahé víno, explodoval plynoměr, postavený hned pod Ovinovovou jídelnou, ve sklepě. No pak by z nás zbylo. Ovinov stál bledý jako prostěradlo a neposlouchal otázky velitele hasičů a nějakého dalšího policisty. Udělejte svou věc, pánové. Udělám to později, poté, ne teď, řekl a zamířil zpět k posádce. Také jsme mlčky zaujali svá místa ve vagónech. Vyrážíme. Víte kam? Ne. No, řeknu vám to. Šli jsme. Bylo to, jako bychom se dohodli, ale neprohodili jsme ani slovo. Jedna myšlenka teď vedla všechny naše, konečně střízlivé, osvícené hlavy. Šli jsme k Nivě, pak přes most Nejsvětější Trojice, přímo ke kapli na druhé straně. Přešli jsme tento nekonečně dlouhý most, opustili jsme trojky a pokračovali pěšky. Se zvony a zvony to bylo trapné, na takové svaté místo a... pánové... Nešťastní, opravdu, nešťastní, ubozí, i ti lidé jsou prostě malí lidé, kteří se neumějí vroucně modlit, celou svou duší a srdcem, zapomínají se na všechny pozemské myšlenky, aby se modlili před trůnem nejvyššího. To je taky nehoda. Pro přátelskou manželku u svého obvyklého stolu v malé, ale útulné restauraci Karl a Fritz se sešli kdysi dávno od 1 hodiny odpoledne a teď je 4:30. Vzhledem k ohavnému pravému petrohradskému počasí se jejich snídaně už se také spozdila. A kde by měli zatím co dělat? Proč se neprojít po Morské a Nivském, pod tímto neustávajícím deštěm, přes tak kluské a páchnoucí bahno? V takovém počasí vás jen nouze a úřední povinnosti dokážou proběhnout loužemi na chodnících a přeskakovat šouravá košťata naštvaných uklízečů ulic. Všichni 3 byli bezvadně slušní lidé, téze ten, splňující všechny přijaté podmínky slušnosti, alespoň navenek, nemůžete se podívat do duše, duše je temnota a kromě toho jsou to lidé zcela nezávislých názorů a byli na tuto nezávislost velmi hrdí. Všichni 3 byli spojeni pouty vřelého přátelství a měli přátelské vztahy a všichni byli docela slavní v hlavním městě a dokonce i mimo něj, na vzdálenost alespoň nejvzdálenější oblasti života na chatě. Dovolte mi však čtenářům připomenout jejich jména. Serge Kostilkov, Georges Motilkov a baron Doppelplunel. Nyní se zdá, že je vše jasné a nevyžaduje další vysvětlení.
byli viděni jednotlivě i ve skupinách, vždy a všude tam, kde se měli objevit slušní mladí lidé ve věku od 30 do 50 let a nikdo nikdy přesně neznal ani jejich skutečnou situaci, ani způsob obživy. V divadlech se objevovali pouze na první a benefiční představení a vždy v prvních řadách, i na všech velkých plesech, v bezvadných frakech a sněhobílém plátně. Na ulicích se ladně klaněli pasažérům nejbrilantnějších vagónů, zejména pasažérkám, a vždy zároveň ladně zvednutý cylindr a přátelský rozzářený úsměv vítali odpovídající pohyby a výrazy. Jejich známí byli neobvykle rozlehlé, téměř celé město, a podařilo se jim dostat všude, kam a kdy bylo potřeba. Byli členy různých klubů, od klubu cyklistů až po klub námořních jachet na Morskaja, takže alespoň mluvili a nestarali se, vzhledem k jejich nezávislosti v názorech, zda se jim věří nebo nevěří, ale není pochyb o tom, že byli čestnými návštěvníky všech čistě vzdělávacích hudebních a vokálních institucí, kam mají z nějakého důvodu kadeti a studenti středních škol vstup přísně zakázán. Svou čest mohli prokázat i doklady, protože doklady k tomu potřebné měli vždy u sebe a na začátku každé sezóny se pečlivě obnovovali. Byli dokonce členy jednoho tajného klubu, který však existoval krátce, klubu Des Decaves, jehož shromažďovacím centrem byla restaurace firmy Karl and Fritz a právě stůl, u kterého v tu chvíli slavnostně seděli. Díky stejné slušnosti měli všichni tři katarální žaludky a proto bylo jejich snídaňové menu velmi skromné. Serge Kostilkov požadoval dvě vejce na měkko, Georges Motilkov tři stejná, pouze baron Doppel Plunel zůstal věrný svému národnímu ochutnat a objednal si vepřový řízek s kysaným zelím. Popíjeli vodku, i když v malých skleničkách, ale se zvláštní zuřivostí opakovali techniky a před douškem říkali dávno unavený vtip. A jak mohou ti darebáci taxikáři pít takovou ohavnost? Dnes byli naši partneři v ponuré náladě, jejich tváře vyjadřovaly nesnesitelnou nudu. Obličej Georgese Motilkova, oteklý včerejším obzvlášť bouřlivým dnem a bezesnou nocí, dokonce nesl punc lehkého zoufalství. Nezajímal ho ani nový vtip, velmi hloupý, čistě německý, ale stále nový, vyprávěný baronem. Serge Kostilkov již napsal 8 poznámek, pečlivě, dokonce i od přátel, přičemž v minutě psaní adresy zakryl obálku levou rukou a poslal posla na misi a poskytl mu podrobné pokyny, ale už uplynuly téměř 3 hodiny a posel se ještě nevrátil, což je známka toho, že nic povzbudivého nepředstavuje. 4x si na baronů v návrh zahráli s koňakem, aby zjistili, kdo má platit za všechny, ale ani to nepomohlo. Díky ohavnému počasí bylo v restauraci málo návštěvníků a přibývalo těch, které by nebylo vhodné přiblížit ke svému stolu, mezi sebou už stihli, mimochodem, sondovat vody. Georges řekl Serge, tak rychle a tiše, mezi 6. a 7. sklenkou vodky. Co, jsi dnes bohatý? Serge na tuto otázku jen hvízdl a dodal. A počítal jsem s tebou, na 3 dny, víc ne. A baron oznámil, že má v úmyslu, a dokonce velmi brzy, obdržet velmi značnou částku, ale dodal. Mít to na paměti, pánové, neznamená mít to v kapse. Dnes mi měl ten darebák Cvibel přinést, čau, 300, ale slíbil to přesně ve 5:30, prase. A všichni 3, konkrétně pro tento večer, měli těžké povinnosti. Georges musel alespoň na minutu navštívit operu a jít do boxu č. 4 v mezipatře a odtud do kadeřnictví Molet, kde se potřeboval zařadit objednat a vidět toho správného člověka, odtud do šlechtického sálu, na velký ples francouzské kolonie a odtud a tak dále. Serge by měl jít do ušlechtilého klubu, za prvé, splatit včerejší prohru a za druhé, pokusit se vyhrát zpět a pak do Adelaide Grigorievny, kde bez slíbeného náramku nemůžete ani ukázat nos. Baron ujistil, že dnes musí hrát v hist se španělským vyslancem ve hře se 2 vysoce postavenými zahraničními osobami cestujícími po Rusku inkognito. Jinými slovy, Meyers ho nařídil, aby byl v budoucnu pod hrozbou nejtvrdší odplaty a přísných omezení. Zabručel Serge. Zbavit se jí. No, k čertu s ní, řekl Georges. Není to tak snadné, jak se zdá. Vysvětlil baron, zjevně ho neurazila nepřímo vyjádřená nedůvěra španělského vyslance k Hystovi. Velmi nechutná situace, řekl Kostilkov poté, co chvíli mlčel. Ne, nemůžu. Rozumíte, nemohu. Musím položit duši, ale musím. Na tomto večeru záleží hodně. Všechno. Motilkov se inspiroval, vyskočil a dokonce 2x přešel diagonálně přes místnost a dotkl se stolů a židlí. Ale teď, příteli, poznamenal baron klidně, dňáblové jsou chytřejší a neberou takové svinstvo, jako jsou lidské duše, jako kauci. To je škoda, to je škoda. Proč ten darebný posel nepřichází? Ahoj. Rozbitý rachotící zvon nepříjemně působil na roztřepené nervy. Přišel číšník. Posel se vrátil už dávno, hlásil. Koho jsem doma nenašel, kdo jen řekl. Dobře, jdi.
Od vrátného jsem dostal 8 hřiven rublů za 6 konců. Řekl, že stále máš to, co jsi zanechal. Dokončit. Serge Kostilkov beznadějně sklonil hlavu, vytáhl z kapsy zelenou láhev a usilovně přičichl. Asi 3 minuty bylo naprosté ticho. Georges rychle vstal, shodil židli a vrávoravě odešel do bufetu, kde seděla hezká dcera majitele restaurace a samozřejmě podřimovala a předstírala, že čte nějakou knihu. Jeho soudruzi se za ním nechápavě dívali. A Georges se opřel oběma rukama o mříže příborníku a něco dívce řekl. Vážně pokrčila rameny a zavrtěla hlavou. A to jsi ty. Ty, kterého z celého srdce miluji, kterému smím věnovat celý svůj život. Ozvalo se z druhé strany. No, lhát víc? Upřímně, řekněte. Ano, a jsem u tvých nohou. Mezitím, no, pro boha, jen do zítřka a jen maličkost, 50 rublů, zítra u vás povečeříme a já vám to vrátím s kyticí a 3 kily sladkostí. Upřímné slovo slušného člověka. Dobře, pracuj, můj anděli. Řekl jsem ne a nepůjdu se zeptat za matkou a sám to nezvládnu. Ach, Margarito, co mi to děláš? Pusťte mě. No, opravdu, skoro všechno nádobí bylo povaleno. Co jsi? Bůh s vámi. Moje smrt bude na tvé duši. Margarita, dejte mu jeden výstřel z pistole, prosím. Baron se chraplavě zasmál. No, k čertu s tebou. Pak se budeš kát, ale už je pozdě. Serge, podpoř svého přítele, pokud sám oporu nepotřebuješ. Půjdete prosím do vedlejší kanceláře, pánové? Navrhl vrchní číšník. Nyní se veřejnost začne scházet k obědu, bude to pro vás mnohem pohodlnější. Idea. Baron návrh podpořil. Oběd? Jak obědvat? Pánové, kde dnes obědváme? Podle programu. Nicméně řekl Serge, stále nestrácím naději. Stalo se mi to, dokonce velmi často. Úplné zoufalství, úplná beznaděj a najednou. Karle a Fritz, vezměte mě do samostatná kancelář. S obtížemi odstranili přátele ze společenské místnosti a nainstalovali je do nepříliš pohodlné místnosti s kulatým stolem uprostřed a podezřelým čalouněným nábytkem podél stěn. Kancelář byla vlhká, páchla kočkami a ještě něčím nejasným. Baron nařídil zapálit krb a podávat koňak a kávu. A čas šel dál a dál. Avšak řekl baron po dlouhé době, kdy tiše polikal drobné skleničky, jaká škoda, že lidé s vírou v Boha také ztratili způsob, jak zaprodat své duše ďáblu. To je škoda. Já bych například ochotně uzavřel takovou dohodu se samotným panem Belzebubem. Říkají, že si musíš udělat mírný řez, no, alespoň prst, namočit pírko do krve. Vrána, dodal Serge. Je to tak? No nevadí. A piš, co napsat? Jako co? Samozřejmě. Od tohoto výše uvedeného data, za takové a takové období jsem povinen částku uhradit. No dle dohody. Ano, ne množství, ale duši. Opravil baron vypravěče. Je. Samozřejmě, že duše. No, to je jedno. Ano, staré dobré časy byly dobré. A čerty byly tehdy hloupější, dodal baron Doppel Plunel. Bylo možné je trochu oklamat. Byli tehdy velmi naivní. Vezměme si třeba pana Fausta od pana Goetha. Uměl získat kapitál a zachovat si nevinnost. No, hotovo. Satane, Satan sám, přijďte a získejte to. Zaječel Georges hlasem, který mu nebyl vlastní, uslintaně se zasmál a energickým gestem shodil láhev ze stolu. Člověče, část ďábla, Serge zvedl. Dveře se tiše otevřely a vstoupili oba číšníci, Karl a Fritz, kteří se šťastnou shodou okolností jmenovali stejně jako podnik restaurace. Karl nesl velký stříbrný kastrol, lihový hořák, rošt a velkou polévkovou lžíci na míchání. Fritz přinesl košík lahví, misku s ovocem a kostku cukru. Číšníci mlčky položili vše, co přinesli, na vedlejší stolek a uctivě se omluvili za nepokoj, který způsobili, a zmizeli za dveřmi. O minutu později se oba znovu vrátili a začali měnit úbrusy, které už naši přátelé pěkně pošpinili. Dívali se na sebe naprosto zmateně. Kdo nařídil? Zeptal se baron a zvedl obočí. Na 2 lahve kirsche si dejte 1 láhev maraschina. Georges si olízl rty, když už stihl zhodnotit obsah košíku zkušeným okem. Páni, řekl Serge a energicky si promnul oči. Tady se zrovna zastavil pán, zeptal se pana barona a kdo byl s nimi, řekli jsem to, říkají, v samostatné kanceláři. Tak řekli, dobře. Objednali jsme pálenou rybu pro 4 a poslali do Šmurova pro ústřice, nedržíme je, ale přijdou za půl hodiny. Požádali mě, abych počkal. Proto pro ně není čas, přijdou přesně ve 12 a teď je teprve půl hodiny po 12. Opravdu vás požádali, abyste počkali a poklonili se baronovi. Ach, ano, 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 chytil se vynalézavý baron. Čekal jsem, sám jsem mu to předepsal, ano, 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 připravoval jsem pro vás malé překvapení, pánové. Serge byl překvapen, že je tak pozdě a pokusil se zkontrolovat hodinky, ale vzpomněl si, že se opravují. Ze stejného důvodu vzal Georges číšníka za slovo.
No, teď nech vysocí lidi hrát v hist bez země. Baron mávl rukou. Skvělé. Serge a Georges se stáhli do duetu. V každém případě, protože zbývá málo času, zahájíme velkolepé přípravě, řekl baron. Tuhle činnost mám moc rád a vždy se mi to daří, dokonce excelentně. Když jsem byl ještě burš v Dorpatu, vždycky. Fritzi, postavím vázu na stůl a od zátku ji lahve. Vše bylo správně nainstalováno. Dlouho se poflakovali, protože baronovi i jeho přátelům se třásly ruce, pravděpodobně vzrušením, nohy také nereagovaly a v očích se jim objevovaly duhové kruhy. Fritz a Karl raději na chvíli odešli, baron už začal příliš gestikulovat. Tak řekl, že tam bude přesně ve 12. Přivítáme ho s pompou, navrhl starý burs z Dorpatu, omlazený v duši. Ale on už byl mezi nimi a když baron mával kapesníkem a rozbíjel bezpečnostní brýle na kousky, zhasil svíčky a nechal rudé světlo uhasínajícího krbu melancholicky zápasit s namodralým světlem hořícího třešně, vše tři si jasně všimli toho čtvrtého. On seděl v hlubokém křesle, skřížil nohy, skřížil tenké paže na hrudi a podíval se na své přátele, i když s poněkud posměšným, ale extrémně nepříjemným, bolestivě zkrouceným úsměvem. Nějak si všichni najednou všimli jeho přítomnosti a všichni najednou stichli a udržovali své pózy, jako by byli všichni ostatní. Parbleu! Cizinec první prolomil ticho. Vstal ze židle a bez okolků shodil svůj černý župan bezvadně módního střihu a vyzval ostatní, aby následovali jeho příkladu. Serge byl tak zmatený, že si začal jako první svlékat kalhoty, ale Georges ho včas opravil. On přistoupil ke stolu, udělal jakýsi kabalistický pohyb nad hořící vázou, podobný tomu, jak Foldman dělá své přihrávky, a oheň vzplál mnohem jasněji. Nyní bylo možné tajemného hosta prozkoumat blíže. Byl to velmi hubený brunet s nápadnými šedými vlasy, ostře ohraničeným obočím, dlouhým, lehce zahnutým nosem a suchými, zdeformovanými ústy. Cizinec měl hladce oholený knír a vousy, což mu dávalo podobu tragického herce. Na dlouhém, tenkém krku s velmi výrazným adamovým jablkem, navzdory dokonalému zbytku obleku, měl ležérně uvázanou jasně červenou kravatu. Vážení pánové, on začal. Posaďme se bez obřadů a přátelsky, bratrsky k bratrskému kotli. Znám vás všechny velmi dobře, pravděpodobně znáte i mě, i když podotýkám, v tuto chvíli mě nepoznáte, ale mi zůstanu a měj pěknou noc, bez vzájemného představování. Jako na maškarádě. Fascinuji vás, zkuste to též udělat se mnou. Budeme pít a povídat si o různých věcech, ale varuji vás, jen o těch nejpříjemnějších. A co ústřice? Hej, kdo je tam? Seriózho, zavolej mi. Je tam tlačítko. Serge Kostilkov byl mírně zmaten touto obeznámeností s přechodem k neobřadnému vy, ale přesto mu to také poněkud lichotilo. Tu cizinec odhodil svůj župan, který visel na opěradle židle, daleko do rohu. Tímto pohybem vypadla z boční kapsy těžká peněženka, ve spěchu se otevřela a spadla těsně vedle krbu. Na místě koberce, kde bylo obzvlášť světlo. Všichni tři viděli, že peněženka je pevně nacpaná balíčky duhových. V baronově zkušeném oku tu bylo jmění. Georges Motilkov spěchal, aby napravil nešikovnost nového hosta, ale zastavil ho a řekl. Tak pojď, nesmysl. Takže, přátelé, nejdříve začneme ústřicemi, to je vše, co vaše upřímně řečeno, bezcenné žaludky snesou, spláchněte tyto dary oceánu studeným chablis a pak si to dlouhé zimní noc se sklenicí planoucí vlhkosti. Barone, ty buď pánem. Nestyd se, opravdu tě nepoznávám. Já si taky nevzpomínám. Začal baron. A ne. Mimochodem, abych vás potěšil tou dobrou zprávou, řeknu vám, že jsem dnes obědval s vaší madame Meyer, byla přezrálá, řekněme, ale přesto nic. Uvedl jsem ji do takového stavu, že se zítra brzo neprobudí. Můžete jí udělat scénu, protože ji chytíte, jak se říká, při činu. Doppel Plunel hned nepřišel na to, jak takové bezobřadné upozornění přijmout, jako nehoráznou urážku nebo jako přátelskou laskavost. Proč takový rozhovor? Řekl a odmítavě mávl rukou. Jaké vtipy? Ty, seriózo, pokračoval cizinec, také se uklidni o své ztrátě. Už je zaplacený a o náramku vaší darebné Adélky. Prostě jste ho ukradli a dali do zástavy a teď máte samozřejmě starosti, protože ho nemůžete koupit zpět a zítra se může otevřít. Dnes dostala mnohem dražší náramek a dopis psaný vaším rukopisem, kde pro případ, že si pamatujete obsah, informujete ji, že jste si její náramek vzal za prvé jako suvenýr a za druhé, abyste jej nahradili jiným, hodnějším, taková neuvěřitelně elegantní ruka. Ty také, drahý Georgesi, neboj se, pokračoval vševědoucí účastník. Pojď blíž, řeknu ti něco tajně. Sklonil se k Motilkovovi, dokonce ho objal za krk a začal mu mluvit do ucha. Zbledl a málem spadl ze židle. Vidíš, příteli, když se mi podařilo napravit takové ohavnosti, znamená to, že za něco stojím, řekl cizinec nahlas a smál se na celou místnost.
tak to vás znám, přátelé, dobře a vůbec nechci zůstat vaším dluhem. Vyzývám vás pouze, abyste byli upřímní, abyste byli ve svých vztazích naprosto bez slávy, protože jsme naši vlastní lidé. A všichni lidé, jako lidé, nejsou bez hříchu. Taky ty o sobě něco řeknu velmi vtipné věci mezi tím pijme, jen nespívej, je to hloupý německý zvyk. A vůbec, dá se hodně pobavit bez hluku, bez přitahování pozornosti cizích lidí, potažmo policie, zvedám sklenici k prosperitě vašeho tajného klubu. Všichni cinkali skleničkami a pili. Přesto rozhovor nedopadl dobře. Účastníci rozhovoru seděli s protáhlými obličeji, jako by tváří v tvář svému amfitrionu viděli, když ne samotného žalobce, tak alespoň soudního vyšetřovatele. A jak by to mohlo být jinak? Ten muž je zjevně zná, tak říkajíc skrz naskrz, zná všechny jejich nejniternější záležitosti, ale nic o něm neříkají. Jsou v jeho rukou, chová se k ním povýšeně a přátelsky, jako jeden z jeho vlastní, ale kdo ví? Vy se dostanete do tajnosti a on půjde do záznamu. Samozřejmě, že ty nejnevinnější prohřešky lze vysvětlit tak a tak. Požadavek slušnosti lze snadno položit člověka, který potřebuje udělat něco, co není plně odůvodněno zákonem, a pokud začnete hledat chyby, sladit jejich záležitosti s požadavky suché morálky, pak můžete bezvadného gentlemana vykreslit jako darebáka a darebáka. Všechno je tak libovolné. Kdo si myslí, že jsou pro pány nebo pro šmejdy? Pije s nimi přátelsky, jako rovný s rovným, nebo se opije za nějakým skrytým účelem? Zároveň se všichni tři shodli na ještě jedné bolestné otázce. Leží tam ta samá peněženka, nedbale pohozená na podlahu. Je tedy možné si od něj půjčit a kdy přesně, teď nebo později? Všichni tři se přitom na sebe úkosem podívali a žárlivě sledovali. Kdo to je, kdo se opovažuje začít tímto směrem? A cizinec pronikl do těchto, dosud nezvěštěných myšlenek. Potutelně na ně mrkl na tento lákavý předmět, jako by zval. Nestydte se, chlapi, je toho hodně. Vezměte si tolik, kolik potřebujete, nestůjte na obřadu. Jednoho dne bych měl dostat velmi vysokou částku. Začal baron. Georges a Sergej se vzpamatovali. Ach, ano, mimochodem, mám na tebe malou prosbu, můj neznámý příteli. Takže nic. Dejte mi 500 rublů, potřebuji to poslat na jedno místo, ale nechci domů. Motýlkov šel rovně. Kostýlkov to ale nevydržel a šel ještě rovněji. Jednoduše se sklonil k peněžence a houževnatými prsty vytáhl několik listů papíru. Uvidíme se zítra, upřímně uvidíme se zítra. Sejdeme se tu, doufám, zítra jako vždy v 11:30. I zde se projevila jejich slušnost. Všichni tři vyndali vizitky a předali je velkorysému cizinci. Ani se nepodíval. Vidíte, pánové, nemám s sebou žádné karty. Teď ani já nemám jméno, promluvil amfitrion klidně. Prostě ti řeknu něco o svém životě a myslím, že tě to zaměstná a trochu rozptýlí tvůj, jak jsem si všiml, úzkostný stav mysli. Dovolíte to? Prosím, řekl baron. Takže začínám. Pochopil jsem smysl života poměrně brzy. Už ve 14 letech jsem si uvědomil, že všechny vědy, kterými jsme byli ve škole nacpaní, jsou za prvé po zkoušce zapomenuty a za druhé jsou balastem navíc na cestě životem. V těchto stejných šťastných letech mého dospívání byla mademoiselle Clémence, vychovatelka mé sestry, velmi ohromena mými znalostmi v jiném, příjemnějším oboru činnosti a ráda si v tomto ohledu doplnila vzdělání. Jako zcela slušný mladý muž jsem, jak jsem mohl, vážil jsem si jejich starostí, dával jsem jí různé maličkosti, a jelikož se tyto maličkosti musely kupovat za peníze, můj první debut v tomto ohledu málem ohrozil moji pozici v rodině. Trochu, to nic to neznamená. Stalo se to, pamatuješ, Serge? Stejně jako s tebou, když jsi ukradl mamince náušnice, za což byla hezká pokojská poli a potupně vyhozena z domu. Pak, o nějaký čas později, těsně před tím, než jsem dokončil vysokou školu, nakreslil jeden člověk, ještě docela zachovalý pozornost na mě a přesvědčil jsem ji, že je zcela nevhodné, aby mladý muž, ve všech ohledech slušný, který má v hlavě celou rostlinu různých brilantních plánů a kombinací, tahal břemeno úřadu, ale musí si zachovat svou kompletní nezávislost a svobodu. Uvědomila si, že to vyžaduje peníze, a dokonale to pochopila. Začal jsem se oblékat od nejlepšího krejčího, navštěvovat nejlepší restaurace, získával skvělé známosti, rozšířil, abych tak řekl, okruh svých operací, a kdyby mě moje vdova neobtěžovala svou nesnesitelnou žárlivostí, pak bych samozřejmě neopustil jsem ji, i když už jsem tam byl tři vdovy, tři dojné krávy, vůbec jsem si neuvědomoval jejich rivalitu. Zrovna nedávno, pánové, jste tohle všechno udělali a teď se tomu nebráníte, a vy, samozřejmě, pochopte, že v mém chování nebylo nic ohavného za podmínek naprosté slušnosti. Clémence, má drahá osvícence Clémence, se srdečně zasmála a dokonce souhlasila, když řekla, Bebe, dojdeš daleko. A opravdu jsem šel.
Když někdo umí rozumně a brilantně utrácet peníze, nikdy nebude těžké je získat. Kvůli vzhledu jsem s různou radostí hrál na burze a ve chvílích ušlechtilé hádky s mými patronkami, jak jsem jim říkal dojné krávy, jsem snadno našel půjčku i u slavného Michela, od tohoto nevděčného zvířete, které mě kdysi dostalo do nouze, dal falešný podpis na účet. Pamatuješ si, drahý Georgesi, jak tě jednou málem zatkli? Pak se to pro mě stalo zvykem, vyvinul jsem charakter a sílu vůle, pohrdání různými zbytečnými formalitami, základními požadavky morálky a když jsem byl dokonce zatčen a upadl do silného podezření, moje znalost věcí a životní zkušenosti mi dali příležitost vynořit se vítězně z potíží utopením mých dvou kamarádů, co Brickwood a Kosty Gulfika. Ha, nebuďte blázni. Jak přesně, barone, vzpomínáte na tento příběh falešného duchovního obchodníka z Schizmatika? Byly dokonce doby, kdy jsem málem udělal nějakou hloupost, tehdy jsem se jako blázen zamiloval do kočky Grizzy, jezdkyně v cirkuse a propadl jejímu vlivu. Krásně jsem ji zařídil, dostal koně a všechno ostatní, ale skončilo to tím, že mě zmlátil klaun a dva akrobaté, surově zmlátili a ten podlý se přitom smál. Pánové, Georgesi, Serge, proč jsi dělal tak kyselé obličeje? No, co je na tom, že tě porazili? Ještě jsi vyvázl šťastně, protože tě u papa Borela porazili Tataři a pak tě porazili akrobaté, což je mnohem horší a v generále musím vás upozornit, že bytí je tajné, abych tak řekl neoficiálně, na tom nezáleží. Vědět, jak udržet tajemství, dbát na to, aby smutná událost nebyla prozrazena a hrdě nosit svou nezávislou ušlechtilou hlavu na svých bedrech. Není to pravda, barone? No, vždycky jsem zval lidi k bariéře, samozřejmě, pokud to byli lidé stejného původu. Já taky, ale vždycky jsem věděl, jak to zařídit, aby se na místě rvačky objevila policie ve stejnou chvíli jako nepřítel a jeho vteřiny. Po nepříjemném setkání se zástupci cirkusu jsem měl smůlu a musel jsem dočasně opustit i hlavní město. Navíc inkaso dvou mých účtů dorazilo ve stejnou dobu a bylo pro mě naprosto nečekané. Jeden z vysoce postavených mladíků, žíznivých po poznání tajemství života, použil k tomuto účelu mé vedení, kompromitoval mé jméno tou nejhloupější chybou a hanebně zradil svého učitele. Je pravda, co říkají, že potíže vždy přicházejí v houfech a zřídka přijdou sami. Tak na mě spadly šišky jako z roztrhaného pytle. Byl jsem požádán, abych nebyl v klubu, moje většinou veselá hra zjevně vzbuzovala závist a nakonec jsem, vždy v čele, tvořící střed kruhu brilantní mládeže, byl nucen ocitnout se mezi zábavnou družinou milionáře. Vasilisky, tento idiot, ochrnutý a dokonce i díky záštitě Niusha a Iliuli ze sboru Mishka Sokolova. Dokonce jsem začal ztrácet odvahu a v tónu mého nezávislého hlasu se začaly ozývat psí poznámky, které prý žádali o nadílku. Moji přátelé, ti, co mi dlužili mnohem víc než jednou, ke mně začali ledabile natahovat dva prsty, nebo dokonce úplně předstírat, že si mě nevšímali a ke všemu mě začali pronásledovat moji milionářští lokajové. Dnem i nocí jsem si lámal hlavu a vymýšlel, jak a jak z této nesnesitelné situace ven. Topila jsem se a svírala všechno a najednou se mi úplně nečekaně nad hlavou jasně rozzářila moje šťastná hvězda. Byl jsem zachráněn. Udělali mi nabídku, abych si vzal jednu zvláštní osobu, samozřejmě ženu, která se z nějakého důvodu chtěla nebo prostě potřebovala schovat za mé velké jméno a titul a podmínky byly vhodné. Třetina částky okamžitě, dát své záležitosti v pořadí, třetina v den koruny a poslední třetina ve vagónu cizího vlaku a to právě v tom vagónu, kde jsem nemohl potkat svou mladou ženu. Zlaté časy Aranguezu opět nastaly. Rychle jsem získal svou prestiž a začal znovu zářit, ale ne na dlouho. Můj zdravotní stav se zhoršoval a monacké vody mi nepomohly, ale spíše uškodily. Po třech letech nepřítomnosti v mé drahé vlasti jsem se vrátil zpět. Přivedla mě s sebou španělská židovka, ne v prvním mládí, ale okázalá kráska dobrodružství a přivedla mě na své náklady jako vůdce v zemi barbarů alespoň v prvních krocích své činnosti v Novém Koule. Samozřejmě jsme se shodli, že jako bych si takovou perlu přivezl z ciziny sám, to mělo dodat solidnost pozici nové hvězdy na našem obzoru. Zařídil jsem jí úžasný salon, skvěle propagoval svého Španěla a získal angažmá na dvouletních scénách. Všechno šlo skvěle, ale bohužel, opět ne na dlouho. Přestože jsme se Leonorou di Torrido učinili veškerá opatření, stížnosti těch, kteří se dopustili štěstí, se dostali do uší těch složek veřejné správy, s nimiž jsme se pečlivě vyhýbali střetům a jako hrom z nebe nám padl na hlavu úplný kolaps. Ruleta v salonu Španělky byla zakryta a samozřejmě okamžitě zavřena, zdá se, že šlo o nějakou slovní hříčku. Reisa Kiveke, také Dona di Torrido, byla vyvedena ze země severu barbaři a byl jsem mimo hlavní město. A díky bohu za to.
Můj přítel, slavný právník Phapenzon, mi řekl, no, bratře, vyvázli si šťastně, šťastně, jaká krutá ironie, jenže léta plynula a dny plynuly. No, co jsem mohl dělat, zbaven i práva skromně a tyše žít ve slušné společnosti, v hlavním městě, kam jsem se dostal jen lstivě trávit noc v hotelových pokojích, kde jsou vyžadovány doklady bez nutnosti večer. Moje finanční prostředky úplně vyschly, moje zdraví bylo podkopané, nebyl jsem schopen ani jednoduché fyzické práce, no, ani dláždění chodníku, a kdo by na takovou práci přijal titulovaného gentlemana. Promiňte, přátelé, podotýkám, že vám ten příběh není úplně příjemný. Ale rozumíte mi, vžijte se do mé pozice, vždyť jste to všechno, nebo skoro všechno, sami zažili. Ach, kdybych měl zase peníze, velké peníze, spadly na mě i z nebeských výšin, i ze samých žalářů pekelných, vstal bych znovu, jako Fénix z popela, neboť peníze jsou taková síla, se kterou boj je nemyslitelný, peníze jsou všechno. Vy, pánové, nedávno jste v této místnosti velmi litovali, že nyní čerti zbystřili a neberou lidské duše jako zástavu. Také jsem litoval, protože by to byl můj poslední, abych tak řekl, zdroj, ale udělal jsem to nezoufejte a v jedné z velmi těžkých chvílí jsem strávil napůl hladovějící noc v mizerném pokoji v hotelu Riga, když jsem napsal ne 8 dopisů, jako ty, drahý Georgesi, ale stovky mým bývalým přátelům a aniž bych je dostal od kdekoliv slovo jako odpověď, ani centime, já, v návalu hněvu nad lidskou nespravedlností, jsem vyzval satana, s upřímnou ochotou postoupit mu všechna práva na svou duši. Práva, jako právník Phapenzon to říká vlastnit fiktivní majetek. Křičel jsem. Zjevuje se sám satan. A objevil se přede mnou satan. Dveře se tiše otevřely a do místnosti vstoupil shrbený muž celý v černém. Aniž by si sundal z hlavy svůj dost opotřebovaný cylindr, vytáhl z boční kapsy kabátu špinavý šátek, vysmrkal se a začal si utírat zamlžené brýle. Koho myslíte, že jsem poznal, pánové, v tomto hostu? No samozřejmě, čert, zvolal baron. Detektive, rozhodl se zamyšleně Serge Kostilkov. Také si myslím. Georges Motilkov podpořil svého druha. Lichvář Michel, tento starý darebák, tento darebák s tvrdým srdcem, můj zapřisáhlý nepřítel. To je ten, kdo mě navštívil ve chvíli neštěstí a smutku. Takové překvapení mě pozitivně zarazilo, slova otázky mi zamrzla na jazyku. Čekal jsem a cítil, jak mi bolestivá křeč začala svírat hrdlo, na čele se mi objevil studený pot, předtucha něčeho velmi špatného, co se zmocňuje mé duše. Podíval jsem se na nočního hosta a čekal. A klidně, pomalu si svlékl kabát a pověsil ho přes opěradlo křesla, položil mokrý cylindr na zem, znovu se vysmrkal a poté, co si nejprve prohlédl sedadlo křesla, opatrně se posadil na jeho špičku. Volala jste mě, vaše excelence, a já jsem přišel, řekl. Nevolal jsem vám. Stal se z vás, pane Micheli, ďábel? Všechno je to stejné. Zavolali si mi a já jsem přišel. Opravdu potřebuješ peníze? Velmi? No jasně, že je taky dostanete. A dostanete hodně. Kolik potřebujete? Ano, sami nevíte, kolik přesně. Jen víc. To je pro vás hodně, vemte si to. Michel vytáhl ze svých prsou tlustou peněženku, právě tato ji otevřela před mýma očima, stejně jako teď leží otevřená, a opatrně ji položil na stůl. Máte u sebe směnky? Potlačil jsem pochopitelné vzrušení, které mě zachvátilo, zeptal jsem se a snažil jsem se dát své zmatené tváři vážný, věcný výraz. A pak pokračoval jsem, musím, pane Micheli, znát vaše předběžné podmínky. Celý můj vlhký, ubohý pokoj byl naplněn chraplavým chichotem starého muže, židovi jiskřili oči, ramena se mu dokonce třásla smíchy. Poplácal mě kostnatou rukou po koleni a řekl, a ty jsi pořád stejný veselý vtipálek. To se mi líbí. Nicméně. Trval jsem na své otázce. Žádná jistota, žádná směnka není potřeba. Udělej mi jen malou laskavost a pak si vezmi všechno, co tu je. Ale tady je toho hodně, hodně. Je toho tolik. Ano, rád bych. Co se děje? A teď? Michel vytáhl z kapsy podlouhlé pouzdro a požádal mě, aniž bych ho ještě otevřel, abych ho držel v rukou. Pak si strhl špinavou, nahodile namotanou kravatu, vyhrnul si límec košile a odhalil svůj tlustý, protáhlý krk, ohavný krk s vypouklými chrupavčitými kroužky na krku, jako zatuchlé husí droby. Nyní, prosím, otevřete krabici. Studna. Otevřel jsem a otřásl se. V šuplíku ležela dokonale ostrá, lesklá anglická břitva. Studna. Opakoval starý lichvář. Čekám, o co vám jde, vaše excelence? Není toho tady dost a vy nesouhlasíte? No. Ztratil jsem veškerou schopnost nejen se ovládat, ale dokonce i myslet na cokoliv, a tento hrozný muž, ďábel, duch, tento nenasytný upír pokračoval. Máš v ruce velmi dobrou věc, ale tady je velmi prohnilé, úplně nemocné, každopádně brzy odumírající hrdlo.
No, kurva a hotovo. Je to pro vás těžké? Možná se bojíte policie? Nikdo mě neviděl přicházet. No, buďte statečná, vaše excelence, a tohle všechno, co tu leží, je celé tvoje. Vezmi si to, zamkni svůj pokoj, dej si klíč do kapsy a uteč, všichni spí a nikdo tě neuvidí. No, budu počítat, 1, 2, 3. Až budu, musím říct 4, vezmu peníze do kapsy a nechám sebe a nechám kousek na vás, možná bude vaše ruka rozhodnější na vašem vlastním hrdle. No, začínám počítat. 1, 2. Ale už neměl čas počítat 3. Něco horkého a lepkavého mi smilo ruce, na hrudce mi slévaly červené pramínky. Pravá ruka sotva držela rukojeť břitvy a levá jakoby sama sebou, vědomě mnou neřízená, sahala po tlusté peněžence. V očích se mi objevily zelené kruhy, celá místnost se začala točit závratnou rychlostí, ztratil jsem vědomí. Jaká nedbalost? Zvolal baron. Aj, aj. Moje nervy to nevydržely. Poznamenal Georges ironicky. No, kdy ses probudil? Nebylo příliš pozdě? Zeptal se zvědavě Serge Kostilkov. Pozdě. Když druhý den vstoupili do mého pokoje, nenašli žádného pobodaného žida a já osobně jsem ležel na podlaze s proříznutým hrdlem až na samé obratle. Celá podlaha byla celá od krve a samozřejmě, přiveď mě zpátky k životu už nebyla žádná možnost. To je škoda, poznamenal baron. Jaká škoda? Georges a Serge řekli jedním hlasem. Vzpomínáte si, řekl cizinec, asi před 3 lety bylo dokonce zveřejněno v kronice událostí, že slavný X spáchal sebevraždu v hotelu Riga a tak dále. A tak dále. Dobře, ano. Samozřejmě, že si vzpomínám, protáhl baron. Vidím, že je mi tvá tvář povědomá. Velmi rád obnovuji toto příjemné seznámení, velmi příjemné. Baron napřáhl ruku přes stůl, ale ztratil rovnováhu. Kostilkov a Motilkov se dokonce natáhli, aby políbili vypravěče, ale nebyl tu nikdo, kdo by si potřásl rukou nebo políbil. Stalo se něco neočekávaného. Tlustá peněženka se jako živá, tlustá žába zavrtěla na koberci, jednou skočila, skok zopakovala, tupě bouchla svým pevně nadspaným břichem a ocitla se přímo v široké tlamě plápolajícího krbu. Tam to zasyčelo, zahalila se pára a hlasitě praskla, čímž polila účastníky rozhovoru celým oblakem hořkého kouře. A když se tento kouř rozplynul, objevil se následující obrázek. Baron ležel přes stůl a chrápal s jakýmsi pískáním a duněním v hrdle, Georges ležel pod stolem a přetahoval ubrus potřísněný vínem a nějakou ohavností. Serge Kostilkov se nakonec dostal na složenou pohovku a relativně pohodlně se schoulil. Když se Karl a Fritz ráno objevili na tomto místě přátelské samoty, jen zavrtěli hlavami a opovržlivě si odplivali. Dluhová knížka, která měla na starosti hezká Margarita, byla obohacena o nový dokument, který obsahoval velmi značné množství vodky, stejné množství koňaku ve sklenicích a samostatnou láhev odnesenou do kanceláře, obrovské, ohromující množství řízků. Káva, vejce, vepřový řízek s kysaným zelím, zeten. Byla i nakládaná houba v kuse, ale nebyly tam žádné spálené houby, žádné ústřice, žádné vysoké chablis, ani Karl a Fritz si takový požadavek nepamatovali a potutelně se smáli. Kostrová nevěsta, v určité dny, nebo spíše večery, se scházíme, abychom si popovídali se svým srdcem, vyměnili si tak říkajíc myšlenky a dojmy, pobavili se a povečeřeli uspokojivě a dokonce vypili láhev nebo dvě dobrého vína nebo pár hrnků, dobré pivo. Naše setkání jsou vždy příjemná, upřímně přátelská a hlavně užitečná pro mysl i srdce. Za tyto vlastnosti vděčíme hlavnímu základnímu pravidlu, tak říkajíc povinnému zákonu našich schůzí, vždy mluvit jen absolutní pravdu, nikdy si nedovolit sebe menší odchylku od pravdy a pokud je absolutně nemožné vyhnout se něčemu, co není zcela věrohodné, ostatně takových je na světě spousta, o kterých se našim mudrcům ani nesnilo, pak tuto zdánlivou nevěrohodnost v každém případě doprovázejí vážnými, nezvratnými důkazy. Nutno dodat, že náš okruh tvoří především samotní umělci, štětce, hudba, slova, to je jedno, ale pro vystupování v naší vysoce vyspělé a skvěle vzdělané společnosti je titul uznávaného umělce nezbytný. Mimochodem, musím také dodat, že skromnost je naše nejdůležitější mravní vlastnost. Ano, nemůže to být jinak. Vychloubačnost a arogance jsou vlastnosti malicherné a bezvýznamné povahy. A my si za to můžeme. Právě sedíme v jedné z nejzajímavějších a nejluxusnějších dílen, přesně v dílně samotného vypravěče. Vy samozřejmě víte, pánové, že ateliéry umělců, zejména slavných umělců, jsou zařízeny úplně jinak než pokoje pro práci běžných smrtelníků. V takových dílnách je nutné, aby vše kolem sloužilo k povznesení umělcova ducha, k rozvoji jeho fantazie, k vzrušení tvůrčích sil, k udržení vysoké inspirace. V tomto ohledu workshop, kde jsme se sešli, představoval pozitivní dokonalost. Počínaje stropem.
Tento strop byl zcela zvláštní, jakýsi třípatrový. V první polovině místnosti se na něj dalo dosáhnout rukou, pak se zvedl o dva aršíny a proměnil se do tvaru gotické klenby, pak rychle odletěl někam do neviditelné výšiny, odkud z temnoty sestoupil těžký železný řetěz a na řetězu visela prastará železná kovaná lucerna s rohatými svícny na tlusté voskové svíčky. Svíčky byly vyrobeny z červeného vosku. Uspořádání místnosti připomínalo chodby egyptských katakomb s nejneočekávanějšími obraty. Podlaha je pokryta koberci a zvířecími kůžemi, vše s hlavami a tlapami z drápy. Po takových kobercích se musí chodit opatrně, aby nezakopl o tyto pevně vycpané hlavy, které se třpitily i v šeru s jejich strašnýma, skleněnýma očima a obnaženými, zubatými čelistmi. Nábytek. Ach, ten nábytek byl nejúžasnější. Občas si neskušený návštěvník klidně sedl na kulatou stoličku potaženou kouskem zlatého brokátu nebo kouskem vzorované korduánské kůže a okamžitě propadl, protože to vůbec nebyla stolička, ale bezedný sud starého římského vína uchovávaný zde jako pozůstatek dávné minulosti. Je samozřejmé, že všechny předměty zaplňující tento kout velkého chrámu umění měly svou vlastní historii, sloužící jako němí svědci nejvzdálenějšího starověku. V žádném případě se zde nesmělo padělání. Pokud jste zde viděli starou botu s ostruhou, přibitou, uprostřed důmyslně kombinovaného kování a majitel vám řekl, že to byla bota Gustava Adolfa, pak o tom samozřejmě nebylo možné pochybovat a bylo by neslušné, kdyby host zničil iluzi bez důkazu. Také vycpaný kolosální orel vznášející se na drátě nad krbem byl nepochybně vyroben z kůže, ne-li ze stejného orla, který letěl trápit vnitřnosti Prometheia, pak samozřejmě jednoho z jeho potomků, orla, nikoli Prometheia. Nad gaučem ve stylu Pompadour, myslím, že takový styl existuje? Visela rezavá, zubatá, ale přesto těžká sekera, byla to ta samá, která oddělovala vznešenou hlavu Karla Stuarta od těla, na ní však existovaly nezvratné důkazy. Na čepeli byla zjevně po popravě vyryta slova. Milosrdenství. Cromwell. Nad touto sekerou visel ocelový náprsník samotného lidového vůdce, náhodně získaný majitelem při prodeji šatníku jednoho ze zkrachovalých operních podnikatelů. V japonské váze, stojící na sádrové konzole, v podobě sloní hlavy skly a chobotem, byla rozprostřená kytice suchých bylin a palmových listů, TZV. Makartovský. Tuto kytici majiteli osobně předal sám velký maestro ve Vídni, již zesnulý, ale v den jeho pohřbu. Spoza krbu zívala temná díra litinového hmoždíře, účastníka obléhání Marienburgu. A jakmile tuhle těžkou věc vytáhli do výšky 122 kroků? Konec konců, měli byste vědět, že všechny dílny velkých mistrů se nacházejí pod samotnou střechou, někdy dokonce mnohem vyšší. Vzduch je čistší a více světla, od zdí protějších domů nejsou žádné nepříjemné reflexy pro oko a zábavný hluk ulice sem přichází jako sotva slyšitelné bzučení včel, ani nepoznáte, zda zpívají serenádu pod okny neviditelné krásky nebo policista nastoluje pořádek. Obecně velmi pohodlné. Ve všech koutech ateliéru byly vidět maskované figuríny, které nyní mizí ve tmě v nejasných siluetách, nyní se odvážně pohybují vpřed do samého světla. Jedna například v bílé saténové sukni s dlouhou vlečkou a nahoře je to generálská uniforma s červenou stuhou přes rameno a se všemi řády a medailemi, na hlavě španělské sombrero se zlomeným pérem. Druhý manekín je zcela nahý, lehce zahalený pouze do zeleného mušelínu, ale na natažených rukou má dlouhé černé hedvábné rukavice. Spoza stojanu s prázdným plátnem vyhlížel dominikánský mnich, celý v bílém jako duch, dva rytíři v brnění a helmách, ale bez nohou, a tedy bez pantalonů, ale právě kvůli absenci nohou, tento nedostatek nepředstavoval nezbytnou součást kostýmu nic neslušného ani v přítomnosti dam. Nejvýraznější místo, hned naproti vchodu, zaujímala dokonale sestavená kostra, zažloutlá stářím, zahalená do černého krepu. Na holé hlavě tohoto kostlivce, všichni kostlivci jsou holohlaví, byl zcela nový, nádherně vyleštěný cylindr majitele dílny a v zubech svíral pár lehkých lila rukavic. Na stole byl to nádherný stůl, zvláště pro jeho velikost. Čtyři páry na něm mohly klidně tančit čtyřkolku i po večeři. Takže na tomto stole, posetém hromadami náčrtů, rozbitými štětci, zaschlými tubami od barev, kousky uhlí a křídy, jedním slovem, všemožnými kreativními nástroji stál dávno zaniklý samovar a sklenice se zbytky vychlazeného čaje, naplněné až povrch nedopalky cigaret a použitými zápalkami. Majitel si postavil ložnici někde v patře, pod stropem, na kůru. Vylezl tam pomocí provazového žebříku. Měl tam malé okénko, rafinovaně skryté před zvědavými pohledy, které se otevíralo do chodby a odtud viděl každého, kdo drze a zuřivě tahal za zvonek a proto předem vymyslel, jestli ho lze pustit dovnitř.
Pokud byl návštěvník žádán, pak šňůra aktivovala západku zámku a dveře se pohostinně otevřely, ale pokud někdo přišel, jako věřitel nebo agent charitativní společnosti, uspořádal maškarní ples, skvělý a bezprecedentní, pod značkou Šeherzáda aneb zázraky benátské noci u Napoleona I. Pak byly dveře neúprosné a naplněné největší vytrvalostí a trpělivostí. Tato dílna byla velmi starobylého původu. Byla postavena podle plánů samotného Buonarrotiho, když plánoval pro změnu podzim strávit v Petrohradě. Tehdy psal poslední soud, takže musel udělat několik skic pro peklo. Vždyť si jen pomysli, teď přijde nějaký nevěřící Tomáš a prohlásí, že v té době nebylo po Petrohradu ani stopy, nešlo by se v našem okolí doptat, tam je v knihách vše jasně naznačeno a v knihách samozřejmě historické. Podrobný popis všech zázraků této velkolepé dílny, prohlášení o spolehlivé historii každého předmětu by mohl zaplnit stovky stran, co to říkám. Celé svazky, ale nyní se omezím jen na skromné sdělení, že ať byla situace jakkoliv brilantní, přesto posloužila jako sotva snesitelný rámec společnosti, která se zde sešla, aby si večer zkrátila v přátelském rozhovoru. Už nás bylo přesně 12. Teď, kdokoliv by přišel, bude nevyhnutelně 13. Silné chrápání na schodech a pak zaklepání na dveře oznámilo tohoto nešťastníka. Byl to náš slavný, no, pokud je slavný, znamená to, že nemusí být představován uvedením svého jména a příjmení. Stačí začít. Dovolte mi představit naši slavnou, vysoce uznávanou. A hned vás přeruší. Pro milost, samozřejmě, já vím, kdo tě nezná. Celý svět, abych tak řekl. Velmi, velmi polichocen a šťastný. To je přesně ten, kdo přišel, koho celý svět a tak dále. A teď, než si vůbec stačil svléknout kabát z mývala, zakopl o hlavu ledního medvěda, který byl tak prožraný moly, že bylo těžké s jistotou určit, jakou barvu má zvíře v životě. Oh, sakra! Zvolal 13. a aby nestratil rovnováhu, popadl první, co mu přišlo pod ruku a co se mu dostalo pod ruku, byla ruka kostnatá, studená, suchá, jedním slovem ruka kostlivce, v cylindru. Nešťastný! Pozdravil ho jeden z přítomných. Přišel 13. a jako první pozdravil mrtvého. V tu chvíli, kde si daleko začaly hučet odměřené údery věžních hodin. Odbyla přesně půlnoc. Děláš si srandu, začal nováček. A s těmito věcmi bys neměl žertovat. Takže říkáte. Pozdravil jsem mrtvého muže. Co je tento mrtvý muž v tomto žalostném plýtvání přírodou, jsou skryta velká tajemství, neviditelná spojení mezi životem a smrtí. No, teď vám řeknu, co se mi stalo. Pohodlně seděl na otomanu ze Seraglia chedivského Ismaila, který Lesseps odvezl z Egypta. Všichni jsme seděli v malebných pozách a připravovali se pozorně naslouchat. Teď už chápu, proč ten osudný los být 13. padl na mě. Melancholický, jako by si vypravěč pro sebe poznamenal a přejel si dlaní po vlasech, správně je po místě, kde měli vyrůst. Takže, pane, pokračoval a zvýšil hlas. Dlouho jsem snil o tom, že si koupím dobrou, jistě správně postavenou ženskou kostru pro svůj ateliér. Precizně ženská a dobře stavěná, neznetvořená korzety a všelijakými stupidními moldami. Vy samozřejmě víte, jak je to těžké, skoro nemožné, ale protože říkám skoro, nestrácím naději a konečně to našel. Můj velký kamarád, se kterým jsem od dětství křestním jménem, jedním slovem, náš geniální Pasteur. Je to ten, kdo nedávno zemřel? Někdo přerušil. To nemůže být. Kdy? Vypravěč byl trochu v rozpacích. Ale proč se nestratit, když se o smrti svého kamaráda z dětství najednou dozvíte tak okamžitě, bez jakékoliv přípravy? Ano, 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 zatáhl. Samozřejmě, že zemřel. Jakou mám vzpomínku? Dokonce jsem od něj dostal telegram s gratulací. Fuj, to je umírající zpráva. Zdá se, že tento telegram mám. Hned ho budu hledat. Začal hledat v kapsách, ale zřejmě nenašel, co chtěl. Na tom nezáleží, pokračoval. Pamatuji si z paměti těchto pár, ale skvělých slov. S Bohem, příteli. Musím opustit tento svět. Přišla hodina. Jsem volán, kam? Rozumíte? S Bohem. Upřímně ti podávám upřímnou, talentovanou ruku. Pak malá poznámka. Neposílejte mi ten zrnitý ruský kaviár, který jste slíbili, neposílejte. Takže, pánové, ten týž Pasteur, ještě jako student, mi píše, že konečně našel ženskou kostru, čirá radost. Ani jedno žebro není rozdrcené, páteř je bez bolestivého prohnutí, smrt je na romantické počívce. Vidíte, sebevražda následkem nešťastné lásky, dcera arabského šejka, konvertovala ke křesťanství, byla oklamána, vrhla se z mostu Wagram, byla vytažena z vody, nemohli ji vypumpovat, měli zpoždění. Kostra, musím říct, byla vyrobena skvěle, úžasně členitá, vybělená a vyleštěná k dokonalosti. Přivezli mi ji v luxusním kufříku.
dali mi spoustu starostí a štvaní na celnici, dali to naroveň, vy bastardi, s japonskými předměty ze slonoviny. A ukradli jste skoro jmění ve zlatě. Konečně jsem dostal tuto krásu a slavnostně ji nainstaloval do své dílny. Často jsem po večerech a někdy i dlouho po půlnoci seděl před kostrou a upřeně jsem nahlížel do těchto důlků očí, do těchto rozšklebených čelistí. Snažil jsem se, abych tak řekl, duševně obnovit její vitální schránky. Buď mi připadala jako něžná blondýnka, s krotkými, zamyšlenými modrýma očima, jasná jako nebe, s vlasy jako hedvábí, zlatopopelové barvy, pak přede mnou v celé své kráse stála tmavá brunetka, tak zatracená španělka, italský vzorek, pak moje fantazie namalovala rusovlasou krásu Albionu. Dovolte mi, někdo přerušil. Konec konců to byla Arabka. Proč? Ale vy sám jste řekl. Dcera arabského šejka. Mohla by být také adoptivní dcerou, tyto Arabové se dostávají do zajetí z evropských břehů, no, tam a tak dále. Prosím, nepřerušujte. Tak říkám. Jaké řádky krás jako v kaleidoskopu se mi před očima neblikal, plný života, plný síly a naděje. I na mé nervy to začalo mít velmi špatný vliv. A najednou, věřili byste tomu, zcela nečekaně mě napadla myšlenka obléknout svou kostru, obléknout tyto nádherné kosty oblečením, které je hodné. Jakmile se nápad zrodil, hned jsem ho dal do realizace. Měl jsem nádherný kostým španělské gitany. Šátek, krajka, druh sukně a ostatní. Tamburína, kastaněty. Pustila jsem se do toho, dopadlo to báječně. Naaranžoval si něco jako účes, hlavu si přehodil kouskem španělské krajky. No, dobře, myslím, nech to tak stát. Přesto se můj blázen Avdotio nebude tak bát, jinak bude vždy. Ach, mistře, co jsi to za odpad, když chováš doma mršinu? Je to hřích. Odjel jsem na večer navštívit vyslance, ale vrátil jsem se pozdě. Vstoupil jsem do dílny a byl jsem prostě ohromen. Ne ze strachu, samozřejmě, ale z úžasu. Kostra stála jako předtím, nahá, a španělský oblek ležel v nepořádku na podlaze. Ptám se Avdotii. Přišel někdo beze mě? Nebyla tam žádná duše. Dveře, říká, byly pevně zamčené. Kdo jí svlékl? Moje Avdotia stojí jako sloup a tiše šeptá. Boží moc je s námi. Dokonce i můj spodní red poklesl strachem. Jaká zvláštní věc. Šel jsem spát, ale bohužel jsem nemusel spát. Právě jsem na sebe začal zapomínat, když najednou, jako by celým mým tělem probleskla elektrická jiskra. Otřásl jsem se a vyskočil na nohy. V dílně byla tma, ale kostra utopené ženy se rýsovala zcela jasně, jako by samotné kosty vyzařovaly toto jemné, namodralé, fosforeskující světlo. Dlouho jsem pozoroval neobyčejný úkaz, hluboce přemýšlel, snažil se sám sobě vysvětlit, co se mi děje před očima. Zapálil jsem lampu, úkaz zmizel. Pokusím se, myslím, usnout do oheň, uspěl jsem. Ráno jsem vstal. Trochu mě bolela hlava, ale počkat, to není vše. Přijde za mnou můj velký přítel, také slavný profesor spirituality, říkám mu, mimochodem, dokonce se směju a on mě vážně přeruší, dokonce stěší hlas. Nesměj se. Řekl jste, že španělský kostým byl na podlaze a předtím jste ji sám oblékl do tohoto kostýmu? Ukázal prstem směrem, kde stála kostra. Ano, je to tak, sám jsem to nosil. A nikdo nevstoupil do místnosti? Nikdo. Kdo ji svlékl? Jak bych měl vědět? To je ta záhada. Sundala si to sama, protože jí ten oblek neslušel. Chtěl jsem se smát, ale profesor řekl ještě vážněji. Velké tajemství, říká. Musíme pokračovat v experimentu. Přiblížil se ke kostře, dokonce se dotkl prsty, trochu nad rukou, k místu, kde byl nahmatán tep a mechanicky vytáhl z kapsy hodinky. Musíme pokračovat v experimentu. Dokončil svůj výzkum. Prosím, pokračujte. A bez rozloučení, bez dalšího slova odešel z místnosti. Už jsem si na jeho výstřednosti zvykl a dovolil jsem Avdotiovi, aby mu dal kožich a galoše. Co je špatně? Moje pošetilá žena se objevila ve dveřích. Host odchází. Jdi, vyprovoď ho. Který host? Ivan Ivanovič. Který? Viděl jsi to, čaj? Nikoho jsem neviděl. Nebyl tam žádný host. Kromě vašeho kabátu na ramínku nic nevisí. Jaký nesmysl? Ale sám jsem to viděl, mluvil jsem. A z nedopalku jeho doutníku se kouří v popelníku. Nekouřil jsem dva doutníky najednou. Schválně jsem šel dolů k vrátnému. Byl tam takový a takový? Kdepak? Ano, tady je jejich muž s dopisem. Podívám se a nějaký velký chlap v livreji mi skutečně podává obálku a dokonce v černém, truchlivém rámu. Od Ivana Ivanoviče? V žádném případě, pane. Od jejich manželky. Oni sami, jejich excelence Ivan Ivanovič, nařídili žít dlouho. To nemůže být. Když? Minulou noc. Byli přivezeni z klubu. Spekulanti z rána, říkají. Věříte tomu, pánové? I vlasy na hlavě mi vstávaly na hlavě.
Bezděčně jsme se podívali na vypravěčovu hlavu a pak jen a pak jsme na okamžik lehce zapochybovali. Tak se vám hlásím, pánové, pokračoval vypravěč bez rozpaků. Po jakémsi nervovém šoku mi v hlavě utkvěla vůle Ivana Ivanoviče, tohle je jeho. Musíme pokračovat v experimentu. První 3 dny, řekněme, jsem byl zaneprázdněn úsilím pohřbít popel příteli. Bylo třeba zorganizovat četné deputace, objednat věnce. Vždyť 200 tisíc věnců není vtip, v žádném skleníku nezůstal jediný vavřínový list, to je ono. Cesta byla celá pokrytá krepem, na rukávech všem byly smrky. Máte, pamatuješ? Ukázalo se to neobvykle slavnostně, dalo by se dokonce říci, grandiózní. Pohřben. Uběhnou další 3 dny, opět moje kostra začala svítit. Takže v noci pálí, jako by ji někdo namazal fosforem. Úprava začala. Už je tu něco, co jsem si na ty zatracené kosty nedala. Všechny kostýmy, které jsem měla ve své dílně, a vy víte, že mám v tomto ohledu celé muzeum, všechny jí seděly na ramenou. Objednal jsem z celého světa, všechno nesedělo. Ráno jsem si to oblékl, celý den bezpečně stál, přišla noc, do rána byla kostra nahá, oblek ležel na podlaze, některé z nich nemusely být nijak zvlášť po mém vkusu, byly dokonce roztrhané na hadry. Nakonec jsem z toho všeho byl nemocný k smrti. Rozhodl jsem se skončit a strávit několik nocí za sebou mimo dům. Co bys myslel? Zrovna večer si obléknu kožich, zamknu dílnu, sejdu po schodech dolů, ona je za mnou. Nic nevidím, ale víš, slyším ji, jak krok za krokem počítá kroky na schodišti svými kostnatými podpatky. Vyběhnu na ulici jako blázen a křičím. Dopravce, to je jedno. Sednu si, připevním dutinu a cítím, že je přímo tam, vedle mě, sedí a cvaká zuby při každém zatlačení. Ztratil jsem spánek, chuť k jídlu, pouzdro na cigarety, zápalku, no, to nic. Ty jsem ztracen, zhyň. Dobře, Pasteur, děkuji. Spřátelil se darem. Sloužil vzpomínkovou bohoslužbu za spočinutí arabské duše, modlitby za zdraví a vysvobození z bolestí služebníka Božího Petra, nic nepomáhá. A já jednoho dne přišel jsem k naprostému zoufalství, pocítil jsem příval vysoce rouhačské odvahy. Sedím v noci, z očí do očí se svou noční můrou a říkám, jak dlouho mě budeš konečně mučit? Odpověz mi. Kostra mlčela a nehybně stála a zírala na mě očními důlky. Nedělám si legraci. Zvýšil jsem hlas s pocitem, že mě přemáhá zuřivý hněv, dokonce vztek. Kostra mlčí a ani slovo. Vyskočil jsem a jakmile jsem ho chytil za límec. Zatřásl jsem s ním jednou, zatřásl s ním znovu. Přišel jsem k sobě. Sám jsem se dokonce styděl. No, kdyby to bylo mužská kostra, to je jiná věc, ale pak dáma, možná i z velmi slušné společnosti, nešikovná. Podíval jsem se a na jejich lícních kostech, jako diamantové kapky rosy, jiskřily slzy. Bylo mi to líto, styděl jsem se. Teď jdu do kotce. Mille, pardon, promiň. Nervy, už 40 dní v řadě jsem nezamhouřil oči. Spi. Najednou se ozval jemný, ale velitelský hlas a studený prst se dotkl mého bolavého čela. Jako někdo, kdo byl zastřelen, jsem spadl dozadu na pohovku a okamžitě jsem usnul jako mrtvý. Nepamatuji si, jak dlouho jsem spal, ale když mi Avdotiva přinesl čaj a pokusil se mi sundat boty, aby se očistil, bylo už úplně světlo. První, co mě zarazilo, bylo, že na 2 židlích, vysunutých doprostřed dílny, ležel jakýsi zelený karton obrovských rozměrů, víte, jako dobrá rakev. Přijdu nahoru, zvednu víko a podívejte se na zbrusu nový, krásný svatební oblek pro nevěstu, luxusní, bílé, saténové šaty, nejpevnější, dechberoucí výstřih, vše zdobené pomerančovými květy, gázovým závojem, s výšivkami, čelenkou, také ze světlého pomerančového květu, dlouhé bílé rukavičky s 48 knoflíky, malinké střevíčky a dokonce, v růžovém papíru, 2 svatební svíčky. Především, nezalepená obálka. Vyndám papír a čtu. Faktura od Madame Ernestine. Prázdná faktura, velmi levná. Za materiál 500 rublů, práce 1500, příslušenství 200, ostatní drobnosti 1300, prostě, jedním slovem nic. Tak si myslím, co se děje. Ten její vytoužený, oblíbený oblek. O tom už není pochyb. A bez jediného zdržení jsem se pustil do práce. Není tak snadné, pánové, vyrovnat se se složitým dámským kostýmem. Navíc dát to na kostru. Není to živé tělo, neohnese, nepomůže si. Některé části jsem dokonce musel jednoduše odšroubovat. Největší rozruch byl ale s těmito rukavicemi. S trpělivostí a láskou bylo toto dílo dokončeno bravurně. Odešel jsem pár kroků, abych se pokochal celkovým efektem, dokonce se mi zdálo, že hranaté obrysy kostry se začaly jaksi zaoblovat, dokonce i něco začalo prosvítat, závoj se mi spustil přes obličej vitální. Počkáme, myslím, do noci, shodíš to všechno ze sebe, nebo budeš tentokrát úplně spokojený.
Jednu svíčku jsem dokonce vložil do jejich prstů, aby doplnila obrázek, a další svíčku jsem umístila blízko police stojanu. Je to zvláštní, k čemu je ta druhá svíčka? To znamená, že by bylo správnější říci, pro koho? Opět mi něco velmi nepříjemného přejelo po zádech. Nesmysl. Rozhodl jsem se, a když jsem si vzpomněl, že jsem byl dnes pozván na slavnostní večeři s japonským vyslancem, nasadil jsem si ocasy, uvázal bílou kravatu, elegantně se uklonil nevěstě a zakřičel. Avdotila. Kožich a galoše. Večeře byla skvělá a v pravé japonské chuti. 142 pokrmů a to vše servírované v krásných, miniaturních šálcích. Vlaštovčí hnízda, nakládané chobotnice, zlaté rybky, žížaly s citronovou omáčkou, jeseterový dekolt, sloní chobot, želví vějíře, bronzové figurky. Jedním slovem vše, co je z této země papírových luceren a vycházejícího slunce by se dalo napsat. Tolik jsme toho snědli. S tím vším jsme se dobře napili, zahráli vrhcáby a pozdě večer jsem se vrátil domů. Abych Avdotiu nevzbudil, odemkl jsem dveře klíčem a šel rovnou do dílny. Z nějakého důvodu se mi zdálo, že schody jsou mnohem strmější a podesty, tyto masivní deskové plošiny, s těžkým železným zábradlím se mírně kývají, to mi trochu bránilo dostat klíč do otvoru zámku, ale zvládl jsem to, brzy. Potřebuješ znát dovednost uchopit levou rukou samotnou díru a pak klíč sám zapadne. Trochu jsem se zlobil na Avdotiovu nepřítomnost. Ten blázen nechal oheň uvnitř dílna, jak dlouho před ohněm. Ale mimochodem, je to docela užitečné. Ale kde je oheň? Svíčka nehoří ani lampa, dokonce vše v krbu zhaslo, ale to je světlo. Odkud se to tu vzalo? Můj bože, co jsem to viděl? Moje kostnatá nevěsta, celá třpitivá sněhobílým oblečením, stála s rozsvícenými svatebními šaty se svíčkou v rukou a osvětlena celá dílna. Teď už to nebyla suchá, ošklivá kostra, ne. Byla to nádherná blondýnka s plnými ňadry, luxusními rameny a úžasnými, půvabnými rukama. Půvabně sklonila hlavu, jako by nahlížela spod hustých řas do plamene svíčky a na tvářích se jí čím dál živěji rozlil jasný ruměnec. A najednou promluvila. Ach, jaká nádherná, lehce smutný, mírně vážný hlas, který proniká hluboko do duše. Promluvila. Jak dlouho na tebe čekám, příteli. Nebeské, žádoucí, krásné. Dokonalost. Mimovolně mi uniklo zvolání rozkoše. Kolena se mi podlomila sama od sebe, vyskočil jsem na její nohy a přitiskl si její levou ruku, osvobozenou od svíčky, ke svým rtům. Pil jsi koňak? Slyšel jsem. Ach, to nic, to jen pijeme, ale to mi nebrání milovat tě vášnivě, mocně, zbrkle, horečně, šíleně, každým vláknem. Ze všech sil své duše. Kdo ví, jak zadržet city? Jak je to dávno? Ne od té doby, co jsi? Ach, nemluv, nevyčítavej, nepamatuj si tento drzý žert. Odpust a buď můj. Ano. Řekla ano sotva slyšitelně a malátně sklonila hlavu na mém rameni. Ne, tak ne, teď ne. Stanovil jsem si cíl života, postavit se svou milovanou před oltář, pod korunu. Život rozbil mé sny, mé svaté naděje. Oklamaný, plný zoufalství jsem našel klid na dně Seiny. Víte, poblíž mostu Wagram, naproti druhému oblouku. Teď má duše zahynula, sebevraždy musí být potrestány a já byl potrestán krutě. Bez pohřbu padly mé kosty do rukou hrubých dělníků, byly provrtány dráty, celým mým tělem protáhly těžkou železnou tyč a pevně ji připevnili k nemotornému dřevěnému stojanu. Ale přišla hodina vykoupení. To je to, co tam bylo nařízeno. Samozřejmě nemohu zůstat stále ve stejné formě jako nyní. Celý den musím být kostlivec, stát nehybně na svém místě, poslouchat všechny ty nesmysly, co si tady vykládáte. To všechno jsou řekněme poněkud pikantní, ale vždy jsou to staré vtipy, není to úplně příjemné a hlavně nudné. Ale v noci, když na věži udeří půlnoc a až do svítání, budu plný života, milovat a patřit jen tobě samotné. Budu ta nejvěrnější, starostlivá manželka. Ach, ano, právě jsem prohlížel účet od té odporné Esterky. Tohle je jen loupež. Nesmysl. Má cenu o tom mluvit. Nicméně, neobvinuji tě, jen jsem si toho všiml. Jaký je teď čas? Půl jedné. Zamumlal jsem spíše náhodně. Už. No, to je dobře, že už jsi úplně připravený, ve fraku. Vezměte si svíčku a jdeme na to. Proč svíčka, kde? Vezme si tohle a jdeme, rychle, rychle, jen hořím netrpělivostí. Podala mi další svatební svíčku, parní svíčku. Mechanicky jsem ji vzal a sama se mi v rukou rozsvítila. Kam jdeme? Oženit se. Snažil jsem se jí předložit několik, podle mého názoru, velmi uctivé důvody. Že se například nehodí vdávat v noci, kostely jsou zamčené, duchovenstvo spí, že se musí nejprve předložit papíry. Dokonce jsem se pokusil říct, že už jsem bohužel byl ženatý, požádal jsem, abych počkal, až pošlu pro kočár, v tomhle hrozném počasí se nedá chodit.
ale moje nevěsta nic neslyšela, nemusela ničemu rozumět. Stále opakovala. Honem a rychle vyšla na podestě schodiště. Cítil jsem, že jsem zcela v její moci, že odpor byl zbytečný. Šel jsem za ní jako králík okouzlený hroznýšem a ona rychle sestoupila ze schodů. Co řekne vrátný? Pomyslel jsem si mimoděk a dokonce jsem se prohrabal v kapse, abych mu připravil 2 kopejky, ale vrátný klidně spal ve své boudě. Neslyšel naše kroky, neviděl jasné světlo našich svatebních svíček, dokonce ani klepání na masivní vnější dveře, které se sami od sebe otevřely, nerušilo jeho klidný spánek. Ocitli jsme se na ulici. Jaké to bylo opravdu hrozné počasí. Déšť bičoval vejpůl sněhem, ostrý vítr se prodíral skrz, chodník se měnil v souvislé louže, proudy špinavé vody se valily po chodníku z průduchů domovních trubek, pouliční osvětlení blikalo matně, matně. Celou dobu jsme se řítili vpřed a kupředu. Fakt se ještě divím, jak nás policajti nezastavili. Ale tihle policajti se na nás ani nepodívali, když jsme jim lítali pod velmi nosy. Ke svému zděšení jsem si všiml, že míříme k nábřeží. Mým rozpáleným mozkem problesklo hrozné podezření. Neva, Sejne. Vagramský most, Samsonevského, chrám, hrob. Pokoušel jsem se pokřižovat, snažil jsem se vyslovit slova modlitby. Všechno marně. Ruka mé pekelné nevěsty, osvobozená od svíčky, mě pevně držela za límec fraku a táhla mě přímo na most až do jeho středu. Tady, řekla mrazivým hlasem a zasmála se. Tady, opakovala. Za mnou. Něco světlého a bílého přeletělo přes zábradlí, jako padající hvězda, červené světlo svatební svíčky probleskovalo shora dolů. Vší silou jsem se snažil přidržet zábradlí, ulomil jsem se a vletěl do této černé, studená propast. Bylo po všem. Vypravěč zmlkl a chytil se oběma rukama za hlavu, jako by byl potlačován útlakem těchto hrozných vzpomínek. No, co? Zeptali jsme se jedním hlasem, když jsme si všimli, že pauza se zdá být trochu dlouhá. Jen o 3 měsíce později, po 3 dlouhých únavných měsících, bylo moje tělo nalezeno na písčitém břehu za Gutujevským ostrovem. Zázraky chirurgie nebo Kleopatřina noc naše lokomotiva nakonec neměla dost sil. Narazil svou rozpálenou kovovou hrudí hluboko do svahu, zasyčel, funil, jednou nebo dvakrát žalostně hvízdl a vstal. Vagóny proběhly znepokojení průvodčí, mířili k čele vlaku a veřejnost se znepokojila. Na obsluhu trakční pršely otázky. Proč to je? Co se stalo, kdo to sakra je? Jeden ospalý cestující se rozčiloval a dožadoval se vrátného, ospale si myslel, že dorazili. Většina byla, nebo alespoň předstírala, že je k této události lhostejná, protože to s velkou pravděpodobností předvídal. Ráno pršelo, pršelo celý den. Vlak přijel do každé stanice s půlhodinovým nebo i větším zpožděním. Toto zpoždění se již nasbíralo asi 8 hodin a zbývalo jen 8 hodin do města, ke konečnému cíli, kam jsme měli dorazit už dávno asi o 100 mil. A vlak byl předprázdninový, nadspaný cestujícími a všichni doufali, že ten večer, ten velký štědrý večer, stráví v kruhu svých příbuzných a přátel u tak říkajíc útulného rodinného krbu. Tady máte dorazil. Samozřejmě, je to škoda. A kdyby se v očekávání takových potíží začaly tváře našich cestujících ráno po kousku natahovat, teď v noci. Dovedete si představit, jak by vypadaly tváře cestovatelů, kdyby výraz roztáhnout byly chápány doslova jako smysl? Vy, když ne všichni, tak alespoň většina, víte z trpké zkušenosti, co je to kočár druhé třídy, předspaný cestujícími, zejména před prázdninovými a ještě v zimě o 3. třídě ani nemluvím. Kdyby byly železnice vynalezeny za dob velkého italského básníka Danteho, pak by jeho básni Peklo pravděpodobně přibyla nová kapitola. Cestující využili skládacích zařízení pro spaní a proto se usadili ve 2 vrstvách. Cestující se kromě oblečení, které měli na sobě, pro každý případ zásobili také kožichy, kabáty, dokonce i ovčími kožichy s pronikavým zápachem, množstvím péřových polštářů, přikrývek a koberečků, každý se 3 koši. Nebo ještě víc s proviantem, vždyť je před prázdninami a všechny tyhle provianty také šíří různé vůně a čím dál zachmuřeněji hubené. A kufry, prý příruční, ze kterých se 2 lidé nedostali, kočár, kartonové krabice, balíky, psy, propašovaní do kočáru, pod prohlubeň jeho majitele, malé děti, které mají nárok na de iure jen polovinu prostoru a de facto 1,5. No, je to jednoduché, ani chodit, ani nedýchat. Žádné pořádné zařízení na čištění vzduchu a na cestách to je špatné, ale pak přestaňte. Žádná záda, žádná vpřed, žádné místo, kam jít ven, žádné místo, kam se obrátit. Lokomotiva už dávno neprotestuje svým tupým pískáním, průvodčí se schovávají před planými dotazy, různými stížnostmi, dokonce i nadávkami. Nezbývá než sedět a čekat, a na co čekat?
snad zjevení nějaké dobročinné víly, která mávnutím hůlky tyto závěje rozdrtí na prach, osvobodí železného hrdinu, uvolní cestu pro něj, uklidněte duše nešťastných uvězněných cestovatelů. Ale kdy se to stane? Kdy? Ale když? Vlak uvízl, pohnul se 17 mil od malé stanice Holodajky, nedojel do další, také malé stanice bez bufetu, Holodajky, a 40 mil odtud je stanice Vypivajka, ale je to dobrá stanice, velká, s kožešinou a přezdívkou. Vlakový telegrafní aparát nefunguje, průvodčí utíká do strážní budky, aby mohli sami řídit stráže, z budky do budky, pěšky do Holodajky a Stedovi dají telegram Pipivajkovi, aby pošlou lokomotivu s dělníky. Tak si počítejte sami. Tak sám Ober vysvětlil a vyložil podstatu situace, než se dlouho skrýval před zraky předstírané veřejnosti. Když pod tíhou nevyhnutelnosti této těžké situace každého přepadne pocit sklíčenosti a melancholie, zavládne všeobecné ticho, jakmile jeden člověk nejen vysloví slovo, ale jednoduše si z hlouby duše povzdechne. Pak teď zazní jako odpověď soucitný povzdech a pak a šlo to. Začíná to takto. Ohoho. Ho. A druhý odpověděl. Ano, pane. To je jisté. Ohoho. A pak. Dobře, pane, podám vám zprávu. Konec konců, tohle už je něco, tomu se říká. A pak. Jednou se u nás také stala příhoda. Rozhovor tedy začal, spásný, protože spojuje nešťastnou společnost a blahodárně zkracuje neúnosně zatěžující čas. Tak je to teď. Než jsme si stačili trochu povzdechnout, jeden takový sladký tenorista za pultem nesměle řekl. To nic říkají, v kočáře. Je teplo, pohodlné a nenadlouho, pane, budeme trpěliví půl dne a pak to vykopou. Kvůli tloušťce vzduchu bylo takové šero, že mlhavými skvrnami byla naznačena pouze světla vagónových lamp a nebylo možné rozeznat tváře cestujících, jediné hlasy byly jiné. V kočáře to ještě vydržíš, souhlasil chraplavý bas s tenorem. Ale když jsme byli umlčeni na saních na velké sibiřské magistrále, nečekali jsme, že budeme naživu, modlili jsme se a připravovali se na smrt. V takových sněhových bouřích podpořil další basový hlas, jako arciděkan, mnoho lidí zemře. Ve stepi, pokud. A nejen obyčejná hodnost, odpověděl třetí tenor s ošklivou rýmou. Dokonce se stal případ s jedním viceguvernérem. Kočí jel na koni hledat cesty, ale zůstal na voze a samozřejmě zemřel. U Krasnojarska jsme měli viceguvernéra, který měl kdysi potíže, tak ho 6. dne, skoro po týdnu, našli. Vykopali si to? Vykopali to. Ale ne lidé, vlci ji vykopali a sežrali. Z dokladů pouze zjistili, že jde o policistu, jinak. Museli zabloudit. Pak je to katastrofa. Ale ne, je lepší to neskoušet, nehledat cestu, modlete se na místě. Ano, důvěřujte Bohu. Měli jsme takový případ, celý vlak sjel ze silnice. Řidič nic nevěděl, neovládal. Lokomotiva se neznatelně vychýlila doleva a jela. Je to mimo koleje? Jaké jsou tam koleje? Když všechno, rozumíte, všechno je zakryto. No, proč lžeš? Dovolte mi. Na jaké silnici to bylo? A v tomhle, víte, na Rostov Vladikavkazskaja. No, tam je to možné. Tam je možné všechno. Tam, můj otče, byl takový případ, bylo to zveřejněno v novinách. Na stanici vtrhne banda lupičů. Cože, ptají se, ještě neprošlo číslo 30? A toto číslo, moji pánové, bylo poštovní číslo a neslo velké sumy peněz. Náčelník stanice byl pochopitelně nesmělý. Lidé v kloboucích, býka v zubech, zbraň v každé ruce. Takže hlásí. Neuplynulo více než 20 minut. No tak, a tak, teď máme pohotovost. Obsluhovali. Lupiči si vzali lístky do třetí třídy, ale sedli si do první, foukali dvěma biči, samozřejmě to dohnali a vší silou do toho narazili. Eko, chlape, skvěle lže. Přicházelo ze vzdáleného rohu, kde byla vůně lososa obzvláště silná a bylo slyšet syčení. A tato poznámka nevhodně celou záležitost málem zhatila. Nastalo trapné, rozpačité ticho. Jen vypravěč polohlasně zamumlal. Nevím. Sám jsem tam nebyl. Co říkají lidé, říkám i já. Bylo to otěštěno v novinách. A to je těžký stav, nechat se chytit ve sněhu. Odvážil se dokonce i ženský hlas. Být tak říkajíc pohřben zaživa. Jen si představte, je to, jako byste sami prožívali pekelná muka. Pokračoval další, také ženský hlas, drsnější. Ve sněhu nic není, madam. Ale co takhle tři arshinky v zemi a ve stísněné krabici? Neříkej, je to hrozné. Pochybuji však, že takové případy skutečně existují. Stávají se, pane, a staly se více než jednou. Jeden z našich lučních kupců byl téměř pohřben, ale zachránil se, protože se nad ním Bůh smiloval a seslal na něj kýchnutí, právě když začali přibíjet víko. Tuto plechovku zapálili a připájili, což znamená, že duch cestoval, prorazil. Jakmile kýchl, všichni strachy upadly. Také jsme jednoho z nich pohřbili.
Vážení, když je převáželi pod pohřebním vozem, kočí řekl, že to znělo, jako by někdo chrochtal v rakvi, ale oni mu nevěřili, pohřbili ho a pak ho přemohla pochybnost, jako by něco nebylo v pořádku. Zatímco se papír předkládal k povolení, což prozatím znamená otevření. Roztrhali ho, ale měl záda nahoře a ruce měl celé ožvíkané. Pánové, nemůžeme tyto rozhovory zastavit? Jsem nervózní žena, nemůžu. Neposlouchejte, pokud jste nervózní. Protestovali ženské hlasy. Ach, jak můžeš neposlouchat, když je to všechno tak zajímavé? A já to chci a je to vstřikování, to znamená. Chichotali se v rohu, odkud se linula vůně lososa. Ale je to opravdu hrozná situace být pohřben zaživa. A všechno slyšet, všechno si uvědomit, všechno cítit. Slyšel někdy někdo osobně o tom, že by takový člověk byl pohřben zaživa a zachráněn? Ne, nemusel jsem. Jeden jsem viděl v klášteře. Jen on nic neřekl, přijal schéma a složil slib mlčení. Oh, jak zajímavé by to bylo. Ano, kdyby nelhali, ale říkali pravdu, je jisté, že by to pak bylo zábavné a dokonce, mohu říci, poučné. Přišel znovu spolu s kyticí lososa. No, například si mysleli, že zemřela kupkyně Fedulová, bohatá stařena, dali svou dceru mladému důstojníkovi s dohodou, že bude žít s ní, tedy spolu. Uložili starou ženu do rakve a poskytli jí správné rituály. Den uplynul, nic, zítra je pohřeb. Kupcova žena lže a všechno poslouchá. Dcera pláče a naříká. Proč nás, mami, necháváš sirotky? A manžel ji utěšuje a říká. Neplač, andílku, nezabíjej se. Věř mi, bude líp. Nikdy nevíš, jak moc nás tahle čarodějnice trápila. Aby to pro ní bylo na onom světě snazší, než tobě a mně v tomhle. Tady to tchyně nevydržela, nemohl to vydržet, hněv vzal veškerou letargii jakoby ručně. Vyskočila z rakve a zakřičela. Vypadni z mého domu, ty bastarde. To je, řeknu ti, že tohle je příběh, který vyšel. To v žádném případě, humor je pryč, někdo poznamenal. Komedie je jedno slovo. Ano, to je komedie, říkáte. Ale vy, pane, buďte v naší kůži, když náš soudruh z páskové jednotky zemřel v nemocnici. Dali nám vědět, naši muži se šli modlit, sami viděli, jak nahý, pod prostěradlem v mrtvém pokoji, ležel s nosem nahoru. A tu samou noc se jeden z kolegů probudí a vidí. A mrtvý muž stojící u skříně, kde byla uložena vodka, a mlátil sklenicí o sklenici. A pravděpodobně jí lososa jako já. Ano, máte pravdu. Všichni lžou a lžou, jeste pro své zdraví a nedělejte nám ostudu. Ano, lhát, co mám. Ach, pánové, řekla jedna dáma malátně. Tyto příběhy, tato hrozná dobrodružství, jsou tak příjemné, tak dobré se poslouchají, vaše srdce poskočí a bije tak zvláštně a chcete tomu věřit. Dovolte mi, pánové, odpustit mi, že jsem se vměšoval do obecného rozhovoru a proto na sebe beru odvahu jen proto, že jde o obecný rozhovor. Dovolte mi, abych začal krátkým úvodem a pak začal samotný příběh. Z přítmí kočárové atmosféry se vynořila dost štíhlá postava asi 40letého pána, který nyní stál přímo u lucerny, a tak si alespoň jeho nejbližší mohli docela důkladně prohlédnout rysy obličeje tohoto pána. Byl to bruneta se zahnutým nosem a nezvykle luxusními, uhlově černými vlasy. Stejný kudrnatý, hustý vous mu pokrýval téměř polovinu hrudi. Jeho hlas byl okouzlující bariton, jaký lze nalézt pouze u podmanivých interpretů rolí cikánského barona nebo markvise de Corneville, a jeho způsoby byly kulatě elegantní a jaksi jevištní. Vypadá velmi dobře, protáhla jedna z dam polohlasem. Ach, někde jsem ho viděl, řekl rychle další. Já, pánové, trochu sdílím skepticismus našeho společníka na cestách. To je ten, kdo teď, v tuto chvíli, jakoby už ukojil chuť k jídlu a balí slanou rybu do novinového papíru. Uzené, pane Uzené. Ano, moc pěkné. Tak s ním, pánové, nemohu než souhlasit, že ve skutečnostech vykreslených předchozími vypravěči je cítit nejen nepravda, ale i jistá nadsázka, hraničící se znatelným odklonem od pravdy. Oh, jak říká, hlas dámy byl potěšen. Vsadím se, že je to právník, poznamenal jeden šeptem druhému. A myslím, že ten herec, odpověděl také šeptem. Ani jedno, ani druhé, usmála se brunetka, jejíž sluch se ukázal být velmi citlivý. Jsem jen člověk, který musel osobně zažít hrůzu situace, o které se právě mluvilo. A jsem tady, uvědomuji si, že pouze pravda, bez jakýchkoliv přikrášlování a dodatků, pouze pravda může tvořit skutečnou tragiku příběhu. Všichni nastražili uši a dámy se jednoduše otřásly, jako by je probodla elektrická jiskra. Ze zvýšených horních sedadel se sneslo několik párů polobosých nohou. Nervózní dáma se energicky protlačila dopředu, blíž k mluvčímu a skamenila, upřela oči na majitele těchto černých, havraních křídel, kudrnatých, skvostných vousů a vlasů. A on, polichocen všeobecnou pozorností, pozoval.
Ano, pánové, řekl, je to úžasný zvyk, nesmírně užitečný a dokonce i poučný, jak se rozhodli říci, vyprávět v takových případech různé příhody. Vše zajímavé, co se v životě vypravěče mohlo stát, ale jen pod jednou podmínkou. Pravda, pravda a pravda. Člověk se musí vyhýbat všemu, co by mohlo vrhnout stín na pravdivost příběhu, všemu, co by mohlo vrhnout jiskru pochybností. Lež je v takových případech svatokrádež. A proč lhát, když pravda je sama o sobě strašná, když nepotřebuje přikrášlování, když jedním slovem, když se věci dějí tak, jak se staly třeba mně. Ach, jak říká, zlatíčko moje. No, poslouchejme. Pokud prosím, pokud vás skutečně mohu alespoň trochu zaměstnat svým pravdivým příběhem, začínám. Prosím, nejprve mi, pánové, dovolte, abych se nepředstavoval a zachoval svůj inkognito. Nutí mě k tomu má vrozená skromnost. Moje drtivá práce na vědeckém poli, intenzivní tvůrčí práce mého mozku, jedním slovem, různé důvody mě přivedly ke smrtelné nemoci. Šel jsem spát a dokonce velmi vážně. Noviny začaly vydávat bulletiny, navštěvovali mě všechny známé lékařské osobnosti a nabízeli své služby. Všichni mě začali léčit, jednotlivě i hromadně, a to vše na různé nemoci. Na každodenních konzultacích se nikdo s nikým nedohodl, každý své diagnózy tvrdošíjně obhajoval. Nakonec jsem to nevydržel a jednoho krásného rána jsem nad hlavou uslyšel hrozné slovo. Mortus. Byl to hlas slavného X, pak se ke mně sklonil další, Y, nahmatal si čelo, zvedl prstem víčko levého oka, zadržel mi tep a řekl totéž osudné slovo. Přišel třetí, Z, zvedl víčko pravého oka, přiložil si přístroj k srdci, poslouchal a potvrdil výsledky jejich pozorování. A všech šest, bylo jich šest, všichni jednomyslně po dlouhém a pečlivém zkoumání souhlasili s prvními třemi. Sám jsem mohl jen věřit, věřil bych tomu. Nemohl jsem nevěřit takovým celebritám. Překvapil mě jen zvláštní stav, ve kterém jsem se nacházel. Nic jsem nevěděl, dokonce ani v těch chvílích, kdy cizí prst klepal na víčka mých očí, nemohl jsem pohnout jediným svým členem a přesto jsem si byl vědom ze všeho, slyšel jsem všechno, dokonce i tykot mých hodinek v kapse jednoho z doktorů, přemýšlel, jak se to tam dostalo. Všechno to bylo tak nové, tak zvláštní. Váhal jsem a pochyboval, pochyboval a váhal a najednou mě napadla strašná, bolestivá, vytrvalá myšlenka. Letargie. Už jen tato myšlenka mi zmrazila krev. Přibylo další osudové znamení, které přesvědčilo lékaře o správnosti jejich definice. Vědecké osobnosti si vzali své nástroje, důkladně si umyli ruce a dokonce se pokropili parfémem z mého toaletního stolku, tiše a slavnostně odešli. Zůstal jsem sám. Ale nenadlouho. Zpráva o mé smrti se roznesla po městě rychleji než blesk. Dámy se začaly hrnout jako první, slyšel jsem šustění jejich šatů, poznal jsem je podle kytice jejich šátků nasáklých slzami, vzlikali mi na hrudi, zatímco jeden druhému zžíravě upozorňoval na netaktnost takového kompromitujícího výrazu smutku. Pak se začaly objevovat deputace z různých společností se smutečními věnci. Pak jsem byl odveden do velkého sálu, slyšel jsem širokolisté palmy a další exoty šustící, když byly instalovány kolem pohřebního vozu, když promlouvali drsné neznámé hlasy, jak bez okolků bouchly dveře po celém domě a co o mně řeklo bezpočet mých přátel a známých. Ach, kdybych to tak mohl napsat a dej mé poznámky na okraj. To vše mě zpočátku zaměstnávalo a bavilo, zahánělo strašlivou myšlenku okamžiku pohřbu. Musí přece přijít tento hrozný okamžik, kdy bude uložen živý, ale vědomý člověk, stísněná rakev, v této chladné kovové krabici, jak všechny pozemské zvuky začnou mizet pod těžkým víkem rakve, jak budou vynášeny po schodech, jak budou instalovány na pohřební vůz, jak to odvezou, a nakonec, jak se tato zatracená rakev, toto věčné vězení, houpe na plátnech a pomalu sestupuje do zejícího temného hrobu. Ach můj Bože, když mluvím, když si jen vzpomenu na tyto okamžiky. Podívejte se, pánové, jak mám studené ruce, podívejte se, jak mi studený pot pokrývá čelo, jak toto srdce bije. Vypravěč si po chvíli mlčení jedním energickým mávnutím ruky narovnal vlasy, zavrtěl hlavou, jako by zaháněl strašlivé duchy, které ho trápily, a pokračoval. Ale stále jsem měl slabý záblesk naděje. Věděl jsem, že osudový okamžik nepřijde brzy a přesto jsem se mohl včas probudit. Věřil jsem v možnost své spásy, věřil jsem v zázrak, ale zdálo se mi to marné. Druhý den jsem podle hlasu poznal všechny své lékaře. Z jejich rozhovorů vyplynulo, že opět svolali poradu, na které se ve jménu vědy, ve jménu prozkoumání záhady mé mimořádné nemoci, rozhodlo nejprve mě rozpitvat. Aj, drž hubu, mlč, křičela jedna z dam. Promiňte, pánové, varoval jsem vás, že to nebude o ničem zvlášť vtipném. Můžu přestat. Ach, řekni, zasténala dáma, už to přešlo. Čas mé pitvy byl naplánován na stejnou noc.
Můj poslední paprsek naděje zhasl. Krvežíznivý bandité ozbrojení noži přijdou dokončit svou osudovou chybu. Ach, prokletí. A pak mě napadla myšlenka. Možná je to všechno k nejlepšímu? Je snazší přijmout smrt bodnutím ve jménu alespoň vědy, než se bezvýsledně probudit v rakvi pod tíhou třívrstvé vrstvy písku a mokrého bahna. Hrdině jsem se rozhodl snést svůj smutný osud, myslel jsem jen na jednu věc. Skoncují se mnou hned, nebo to budou stříhat kousek po kousku, krůček po krůčku se ponořit hlouběji do svého výzkumu? Přišla noc. Poznal jsem to podle ticha, podle toho, že ustal i tupý rachot úředníka ve službě. Lidé znovu vešli, postavili nějaký jiný stůl, vyndali mě z rakve, svlékli mě a položili. Slyšel jsem řinčení železa a oceli, slyšel jsem předběžné rozhovory a znovu hádky mezi významnými představiteli vědy a nakonec jsem jasně slyšel, jak jeden z nich navrhl, aby jeho kolega začal prozatím s trepanací lebky. A já říkají, zatím začnou otevírat hrudní buňky. Moje srdce, ledviny a játra mi měly vzít s sebou na další stolní výzkum. Zvláštní pojetí vlastnických práv. Kdybyste si, pánové, dokázali představit byt jen miliontinu toho, co jsem v těchto minutách zažil, nebo spíše cítil. To se ale nedá vyjádřit slovy, to je směsice smrtelné melancholie, zoufalství, zloby na celý svět, pohrdání vlastní bezmocí, nezodpovědného, ohavného strachu, pocitů člověka nevinně odsouzeného, pro kterého už je pozdě naději na obnovení spravedlnosti, kterého již svázali a kati ho umírají pod gilotinu. A nejhorší je, že ho svázali, tedy zbavili možnosti boje, odporu. Mezitím plynul čas a moji katy nespali, cítil jsem, jak chladný nůž hladce klouže kolem mé lebky, jak se ho dotýká pila, s jakým zlověstným šelestem proniká do hlubin, jak se celá řezaná část odděluje, jako víko melounu, jak proud studeného vzduchu omýval můj ubohý mozek. Slyšel jsem, jak mi pod nožem druhého křupali žebra, slyšel jsem, jak jsem byl okraden, kousek po kousku, odděluji se od svých oprávněných míst nejdůležitější orgány mé pozemské existence. Najednou jsem zaslechl divoký, vyděšený výkřik jednoho z mých popravčích. Přestaň, přestaň, je naživu, podívej. Nastalo všeobecné ticho. Všichni vypadali, že jsou otupělí, ale okamžitě se začaly polohlasně hádky a začala rušná práce. Ano, samozřejmě, že žije. Podívejte, zešedivěl, jeho vlasy, vousy. Pospěšte si, vše je na svém místě. Stále je naděje na záchranu. Chirurgie udělala takový pokrok. Ale od té chvíle, pánové, jsem přestal nejen cítit, ale i slyšet, probleskla mi jen jediná myšlenka. Zabili mě. Teď je smrt skutečná. Cítila jsem se tak dobře, tak klidně, v mžiku jsem se smířila s lidmi, se životem, odpustila jsem všem a všemu a sama jsem i vědomě protahovala, narovnávala nohy, které byly nepříjemně rozložené na operačním stole. Opravdu jsem přišel k rozumu 3 měsíce po celém tomto incidentu. Chirurgie, pánové, v naší době opravdu dělá zázraky, její představitelé nic nestojí, aby člověka rozebrali kousek po kousku a pak všechno zase dali dohromady, jako nějaký mechanismus. Své popravčí zachránce jsem pak věděl mnohokrát a velmi důkladně mi řekli všechny podrobnosti o tak vzácném, výjimečném případě. Díváte se na mě, pánové, tak podezřívavě? Mistře, mistře, to nemůžeš. Vždyť jsi sám slíbil, že nebudeš lhát. Sám jsi chtěl jen pravdu, bez přikrášlování a přehánění. Ach, rozumět. Je to nádherná barva mých vlasů, která vás mate. Ha, ha, ha. Vidíte, pánové, vážení pánové a paní. To znamená být mužem bezúhonné pravdy a nikdy se neodvážit odchýlit se od pravdy ani o 0,5 centimetru. Metamorfózu mých vlasů bych vám mohl vysvětlit docela vědecky, mohl bych vás upozornit na tak zcela logický fakt, že když hluboký smutek, silný náhlý šok mají na vlasy takový vliv jako okamžité zbavení barvicí hmoty, že je rychlé šedivění, pak taková náhlá radost a příliv štěstí mohou jako obrácený jev způsobit opačné výsledky a sám mi dáte za pravdu, že jsem se měl z čeho radovat, když jsem se tak úspěšně zbavil takového lékařského nedorozumění. Ale tím to nevysvětlím, mám tu čest vám představit ještě lepší, vynikající produkt, který vrátí ztracenou krásu vašim účesům. Podívejte se a posuďte. To je úžasný, bezkonkurenční vynález slavného profesora chemie, čestného poradce všech zahraničních soudů a nositele mnoha řádů, slavného, skvělého vědce Abrama Zomera z Babela. Podívejte se a posuďte. Zde vypravěč zopakoval své krásné gesto rukou, ladně se uklonil a spěšně otevřel svůj velmi objemný kufřík, kterého jsme si zprvu všichni jaksi nevšimli, vytáhl balíček vizitek, na jejichž druhé straně bylo natištěno velké. Kleopatřina noc barva na vlasy Abram Zomer z Babel. Prosím, pozor na padělky.
9. dole na špinavých schodech na třetím nádvoří se zastavila žena v černém, popadla kliku dveří, aby vyšla na relativně čistý vzduch, ale ztratila se v myšlenkách. Zřejmě právě sestoupila z vrcholu, protože váhavě vzhlédla do tohoto temného letu, jako by si myslela. Je ještě nutné odejít, mám se vrátit? Žena otevře lehce vrzající dveře potažené olejovou látkou, pach vlhka, ze dvora přichází pronikavý chlad a táhne ji vzhůru. Tento chlad se vkrádá pod tenký vlněný šátek, přes živůtek šatů, přímo k srdci, vyvolává horečnaté chvění a žena si toho, zdá se, nevšímá, stojí na místě, drží kliku a přemýšlí. I školníkovi, který procházel už po třetí přes dvůr, se to zdálo podezřelé. Je to stejné, nic se nestane. Pomyslel si nahlas a beznadějně mávl rukou. No tak madam, ztrácíš čas na schodech. Žena v černém se při této adrese otřásla, strachem otevřela své velké hluboké oči a nakonec se rozhodla znovu vstát. Pomalu přešla první odpočívadlo, zavrávorala, rukou se chytila lepivého železného zábradlí a pak stále zvyšovala tempo, došla do čtvrtého patra, skoro běžela, překonala strmé, vyšlapané schody.